Krásný dobrý den, zdravím všichni diváky z Konečného života, vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním milým hostem je Helenka Heclová, já tě zdravím, Helčo, ahoj. Ahoj, Jaro, zdravím všechny posluchače a diváky a doufám, že to dnešní vysílání bude opravdu osvobozující, jak to máme v titulku. No, my jsme tam vlastně měli ten název, že ty jsi to ještě doplnila a ono to sedlo ještě víc, říkám, tak teď je to ono úplně, to vyšlo úplně parádně. Kdy ti přišla inspirace vlastně vůbec na tohle dnešní vysílání? Bylo to nějak jako spontánní, nebo jsi to připravovala? No to, když jsme se domlouvali, já ti nevím, ale když jsme se domlouvali, tak já už jsem to věděla, že budeme tady tohleto dělat. Nevím jako proč, ne, a to jsou prostě, to je přijde informace a najednou, že asi jsem měla nějaký tranzit, jo, jako to bych musela, protože já mám vlastně, a to potom budu říkat v tom vysílání, že mám jako svůj Jupiter na určitém stupni a tam je vlastně ten na každém tom stupni je nějaký symbol a tam je kouzelný koberec, jo, na tom stupni. A já mám knihu se jménem Kouzelný koberec doma a je to jedna z mojich nejoblíbenějších pohádek, ale já to potom všechno řeknu. A ta nejoblíbenější moje pohádka z těch oblíbených je Planoucí kámen zrovna. No a já jsem nějak jako v průběhu toho výcviku vlastně se mi stává, že já jsem vždycky řešila, co ten planoucí kámen vlastně má znamenat. Jo? A jako dítě to člověk nemůže rozklíčovat, protože ty pohádky nejsou psány vůbec pro děti, ale jako měly by se ty děti s nima seznámit, protože vlastně je mají ve vědomí a potom můžou v průběhu života napojovat, jako kdyby nějaké ty okolnosti a svoje zkušenosti na to, co znají z té pohádky a řeknou si, a kdyby ji neznali, tak to nepochopí. Jo? Takže jsem přesvědčená o tom, že pohádky jsou pro dospělí, ale děti by je měly znát. No já jsem pořád řešila ten planoucí kámen a právě v průběhu toho výcviku, jak procházíme různýma těma technikama a stádiema, tak se mě čas od času stane, že jako kdyby vnitřně jako z planu, jo, že mám pocit, že jsem v ohni, že se mě zrovna stalo právě teďka v sobotu, že jsem zase, jak jsem to jako připravovala, řešila, tak najednou jsem měla pocit, že hořím a to bylo psycho, jako to bylo tak intenzivní, že jako, a teď ještě mě přišly nějaké informace, které ještě víc, jako kdyby ten oheň jako zvětšili, tak jsem si říkala, jdu si dát pivo. To ještě bylo horší pak, jo. A jenom jedno, ale jsem si dala víc, ne. No v noci jsem nemohla spát, furt jsem měla pocit, že hořím v té posteli a říkám, no tak to je peklo, tak já si asi jako pomaličku začnu balit a půjdu k Vančurovi jako do diabáze, no, že mám nějakou psychospirituální krizi a teď jako fakt jsem úplně jako vážně jsem řešila, jako že je zle, jo, že vlastně No, jenom, že ono potom já jsem si říkala, dobře, zítra zavolám Manuelovi a nějak to probereme, jestli to nebude jako končit. No ale do rána se to trošičku, aspoň jsem trošku spala, přes den taky a pak odpoledne a večer jsem se zase krásně uklidnila a najednou jsem měla klid jako, ale daleko klidnější klid než předtím, já jsem uklidňas, jo, ale potom, po tady tomhle víkendu, ten klid je jako hlubší, ale to jsem poznala až ráno, jo, že jsem si to až uvědomila, jak v nádherným vlastně klidu a taková vyladěná v takové pohodě, jako jsem. Paráda, mě si připomněla, co se týká těch pohádek, tak myslím, že to byly minulý Vánoce anebo narozeniny dcery a ona si přála knížku, jo. A oni to měli snad i nějakou povinnou četbu jako do školy, aby mohli z něčeho dělat jako referáty nebo něco takového. A můžu říct, že to bylo poměrně hodně komplikované. Koupit knihu sobě není problém. Jo, ale pro tu dceru, a ty říkáš, ty, aby to nebylo moc, ale aby v tom něco bylo a takhle. Nakonec jsme teda zakotvili u těch pohádek bratří Grimů. Říkám, oni jsou takový hororový, ale dcera má takový nutkání, jako jo, si hrát s takovými těma bubákama nebo takhle spontánně. Říkám, tak to by mohlo být super. Budeme to číst dohromady, to bude zajímavý i pro nás. A opravdu jí to baví. A byla teda koliká v šoku, že jo, protože ty pohádky ne vždycky končí jako hezky a takhle. Tak úplně, ale o to bylo vidět, že jí to víc baví, že to je pro ní jako nový způsob podání těch klasických jakoby pohádek. Tak z tady toho soudku. Chtěl jsem se zeptat, ještě když začneme jenom, ty jsi popisovala nějaký třeba princip toho, když člověk má tendenci něco třeba jako sdílet, nebo už ví nějaký téma, který by mělo přijít vlastně skrze člověka na svět. A myslím, že u tebe to je, že ty máš trošku nevýhodu, jo? Protože mám pocit, že spousta lidí, když má tohle nutkání a oni to neudělají, nepřednesou třeba nějaký vysílání nebo něco jako nezdělej tomu světu, co je tak jako, nechci říct stíží, ale co jim přichází jako inspirace, tak se o to postará někdo jiný, jo? Protože nějakým jiným způsobem to zase bude třeba z nějakého jiného článku nebo z jiného povídání.
ale když je to opravdu jako jedinečný, jako u tebe, co by se stalo třeba, vnímala jsi to, kdyby jsi to jako ignorovala v podstatě, takovou tu jako intuici nebo ten instinkt jako něco teda sdílet, tak zahoří ten plamen a ty řekneš, hele, já na to prdím, prostě nic nebude z toho. No, já si myslím, že by mě to nějak zahlcovalo, jako jo, že ty obsahy toho nevědomí nebo vědomí, jo, když se z toho nevědomí dostane do toho vědomí, tak prostě to musí ven. A já už to znám, když to nejde ven, tak to prostě člověka jako kdyby topí, jo, že se v tom topí, zahltí se, je zahlcený a nějakým způsobem to dát ven musí. Jo, a já právě teda aspoň píšu. Jo, pravda je, že součástí toho výcviku je taky to, že si vlastně píšeme deníky, jo, nebo píšeme si pocity, píšeme si prožitky, zážitky, jo, výsledky těch technik. A to ještě podporuje ten proces. To znamená, že jako já spoustu věcí musím napsat, jo, jenomže pak mám jako toho hrozně moc. Jenomže stejně i když to člověk napíše, stejně to chce dát nějak ven. A já si myslím, já bych to napsala na Facebook, jako já bych napsala něco, ale já jako už si myslím, že nebo jsem přesvědčená, že budu takhle jako hodně mluvit v těch médií. Možná to třeba ještě víc, jo, až se vrátím z toho Peru. Tak já jsem opravdu hluboce přesvědčená i z výsledku těch spolužáků vlastně, nebo jestli se to tak dá říct, z výcviku, že je třeba říct a mluvit a říct spoustu věcí z různých úrovní vědomí, které nejsou zatím řečeny. Jo, který je potřeba říkat, je potřeba sdělovat, bude potřeba, protože jsme v určité éře a po ní, až ta éra odejde, tak po ní nastane období, kdy se bude muset budovat, říkám apokalypsa, jo, období apokalypsy, kdy se rozsype všechno, co se rozsypat má, jo, demontuje se ten starý systém, ale pak bude potřeba učit lidi, říkat jim ty nové věci, jo, nebo staronový třeba, jo, učit je vůbec jakoby jako existovat, učit je budovat novou společnost, jak spoustu lidí to vůbec nezná, neumí, jsou otroci, jo, to jejich vědomí není schopný pojmout některé informace. Jako budeme mít spoustu práce. A o tom bude i tohle vysílání tak trošku. Mně přijde fascinující, jak hodně se to podobá takovým nějakým závěrům, který zmiňuji často, že třeba každý opravdu šaman nebo léčitel nebo nějaký duchovní učitel je vždycky takový jako napůl blázen v podstatě, jo, žijou si takový šílený věci, ale umí je v podstatě ustát, jo, protože to, co ty popisuješ, tak je zvláštní, jak to poukazuje na to, jak je důležitý, aby ten člověk v tom případě, skrz kterého ty informace tečou nebo jdou z toho nevědomí a on je překládá vlastně do toho vědomí, aby tam měl právě nějaký zkušenosti nebo určitou vyzrálost, protože tohle je poměrně často u lidí, kteří třeba prochází nějakou psychózou, známe to často, že někde se stýknou třeba do naha nebo pobíhají a zpívají něco o Ježíši, jo, taky skrz něco vlastně proudí, ale oni to nemějí přeležit do toho, aby to bylo uchopitelné těm lidem smysluplný a ještě to mohlo vlastně někam posunout, nebo jim to otevřít ty oči a spíš jako k tomu mají lidi takový jako děsivý postoj, že úplně co to je za blázna nebo takhle. A přitom to je stejný typ jako toho nevědomí, to napojení, akorát jaký je rozdíl skrz koho to proudí, tak jaká je potom ta formulace, že? Jestli to je uchopitelný, jestli to jde praktikovat, jestli to tyče z toho člověka, který už to prožil, anebo tomu vlastně jako vůbec nerozumí. Že mi přijde jako fascinující, že ten obsah je opravdu jako velice zvláště jako formulovan právě individuálně skrz toho jednotlivce a buď je to prostě opravdu zlato, anebo to jsou s proměnutím sračky, které prostě jsou úplně k ničemu v tady tom. No, tak jako ono hodně potom záleží na tom, jakou má ten člověk osobní zkušenost, čím prošel, co prožil, možná i ten věk. Já jsem třeba mluvila, jsem byla na koncertu a vlastně hrál Oldřich Janota s Romankou, no a já tam mám kamaráda, tak jsem mu to říkala, že jsou v tom výcviku už kdysi a on tak co, tak jako tohle, a kdy už z tebe bude ta šamanka a táka? A já mu říkám, no nevím, jako jo, teď bych potřebovala mít tak o 10-20 let míň, abych bylo jako dost času na tu realizaci toho poznání, co člověk nabil. A on mě říká, prej, ale neboj, šamani mají být staří. Takže
My jsme to možná rozebírali, si pamatuju, s Janou Radovou, jestli to má a nebo nemá vliv, a na tu dnešní dobu je to opravdu trošku jako jiný. Jo? Znám opravdu lidi, kteří jsou relativně jako mladí a fakt jsou velice zajímaví, ať už právě skrz životní zkušenosti, anebo skrz nějaký vhledy, anebo v obráceně. Dřív si myslím, že to stáří opravdu ta moudrost šla ruku v ruce a v dnešní době můžeš potkat lidi, kteří mají poměrně vysoký věk a měli by být moudří a teda fakt nejsou. Takže je to zvláštní doba no, v tady. No, jasně. Tak jako ono opravdu třeba jako potřebuje člověk nějakou sumu určitých zkušeností a poznání a vlastně zažít je vlastním, na vlastním, já nevím, těle a to, aby to mohl vlastně potom dávat právě kultivovaným způsobem ven, jo. K tomu směřovala ta tvoje otázka. Jo, protože určitě. Asi kdybych měla vysílat v sobotu, tak nevím, jako, jo, myslím si, že by byla zablázná. Ale já jsem si ještě všim, u mě je zajímavý, že čím víc jako oslabím to tělo a mě je v uvozovkách nejmín v komfortu, tím ty informace bývají nejzajímavější, protože je nejvíc prostupný ten kanál v podstatě jako do toho nevědomí. Takže když to jako zjednoduším a řeknu, kdybych měl třeba kocovinu, anebo byl dlouho jako nevyspalý nebo takhle, tak ty informace jsou určitě jako hodnotnější v rámci jako té hloubky, ale mě je hrozně nekomfortní je v ten daný moment tak vlastně předávat. Je to takový právě, zvláštní, no. Takže to si nechám jakoby pro sebe, ty nejzajímavější vlastně postoje a to. Poslední věc, kterou bych to uzavřel a vrhneme se na to téma, tak mě připomíná ta situace, moc se mi to líbilo, byl to rozhovor právě Piera s ještě jednou holčinou, jak se omlouvám, nespomínu si, s Luckou Havlínovou, jo. A oni měli vysílání právě o šamanismu a říkali, že, a za to opravdu jako podepisuju z vlastní zkušenosti, že skutečně člověk, který, dejme tomu, si uvědomuje tu zodpovědnost šamanské práce, tak by ve skutečnosti vlastně šamanem nikdy netoužil být, že tak se to dá docela dobře rozlišit, jestli vlastně procházíme nějakou krizí a toužíme už, ať jsme konečně ten šaman, anebo už věříme, že už tím šamanem jsme, tak tam poměrně často je to ego. Jo, a chceme být důležitý, chceme být, aby nás lidi jako poslouchali, chceme být ty jako vysocí. Zatímco takový to ty brďo. A zase se odkryvá ta zodpovědnost a tak vidíme, jako je, co to před náma vlastně jakoby se vynořuje z toho nevědomí, jak si říkáme, sakra, tyjo, proč já, kolikrát vlastně. Tak to mi přijde to, že si člověk uvědomí, že to je opravdu jako čistý, že to nevychází z toho ega, že opravdu jako se raduje a teď konečně budu ten nějaký jako moudrej nebo tohle, ale spíš uf, tyjo, další vlnka, no, uvidíme. To je jenom, kdyby to jenom prožíval takhle individuálně a měl tam opravdu ten pocit tí radosti, že se na to těší, tak ve většině případů to je kompenzace nějakého pocitu třeba nedostatečnosti nebo takhle. A když to má takový, hele, chodí to, ale fuh, mám toho opravdu jako plný brejle, tak můžete být v klidu, to bývá spíš jako ta čistší vlna, by se dalo říct, protože tam k tomu je ta zodpovědnost. No, jako pravda, no, o tom by mohl vykládat můj učitel Manuel, teda možná Romány, kdyby se mu chtělo, ale on by to smetl jednou větou. Nefňukej a makej. Nádhera. Jak William Boldikovič, ten taky miluji, to vždycky schrne ve třech slovech a je tam obsaženo všechno. No nic, my se na tebe těšíme, diváci už taky. Já ti dám teda prostor a budeme se moc těšit. Takže já ti děkuju. Tak jako vezmu trošičku z historie, že jo, z těch dějin. Před skoro 80 lety bylo tehdejší Československo osvobozeno sovětskou armádou od nacismu. Později teda se začal uvádět termín 8.5. Já nevím, jestli v tomto případě, když je to už tak dávno, záleží na datech. To si myslím, že už asi ani ne, ale já to ani neřeším. Pro mě to psychologicky je 9. května, protože to tak vždycky bylo. Od dětství jsme slavili 9. května, byly ohňostroje a tak. A já jsem fakt ráda, že zrovna dneska je to vysílání a že můžu tímto vlastně symbolicky oslavit osvobození naší země od fašismu. A tehdy vlastně už byli i moji rodiče už na světě, to je jako neuvěřitelný. No a dneska se často vítězství Rudé armády zpochybňuje. Uvádějí se různé, jako že byly dohody a že nás mohli osvobodit Američani dřív a tak dál. No každopádně já to vidím takhle. Američani tady měli spoustu práce s bombardováním, to už jako je známý. No a nebýt Stalingradu, nebylo by osvobození. Každý má svůj Stalingrad. Rusko nebo Sovětský svaz ho měl, tam odtud vlastně Stalingrad je taková hraniční čára, kdy odrazil Sovětský, mám pořád tendenci to plíst, Sovětský svaz, Rusko, vlastně útok fašismu, útok Němců. Odtamtud se odrazili a postupovali a vedli bitvy vedoucí až k osvobození. A nejenom vlastně jako Ruska, ale i Evropy v podstatě, když se to vezme tehdy. No, ale tak to je i u nás, protože každý chceme svou svobodu, každý chceme být svobodní, to ale znamená pro každého jiný věci. A taky
taky každý má jinou tu čáru hraniční, kdy se rozhodne tak, a tohle už stačilo, už dost, a já už teď jako chci být svobodný, nebo aspoň vyjít na tu cestu ke svobodě. Takže já tento pořád chci věnovat na počest osvoboditelů, ať už je to kdokoliv. V mém případě třeba jsou to moji učitelé, kteří mě vedou, třeba někteří i nevědomě, na cestě ke svobodě. Já už dneska taky, možná nejsou sama, možná, nebo určitě mnoho lidí to cítí tu energii osvobození, nějaká kosmická, která postupně houstne, zahušťuje se, a momentálně mnoho lidí je osvobozováno různě, jo, skrze informace, se probouzejí, a to je hrozně mnoho úrovní osvobození. Pro někoho je to vlastně taková ta úroveň toho informačního probuzení, kdy zjišťujou, že všechno je jinak, že spoustu věcí je zmanipulovaných, a říkají tomu probuzení. Trošku teďka budu mluvit o Židech, ale to má svůj důvod. Trošku potom. Ale teďka nedávno proběhla kauza, kdy Lavrov řekl světu, že Hitler měl v sobě něco židovské krve. Rabíni a Izrael se zbouřili, Lavrov trval na svým, Putin se za Lavrova omluvil a tak dál. Tato událost je, to by se třeba nemohlo dřív stát, to by vůbec jako nemohlo být dopuštěno nijak, ale teďka je. A tato událost dává celkový obraz ten, že čím víc se ty věci vynořujou, pak se rozmazávají, popírají, různě se o tom diskutuje, tím víc lidi pozorní a začne se zajímat o všechno možný, jo, o všelijaký možný věci. A přesně toto se má dít, to jsou ty kroky k tomu osvobození. A Lavrov tímto svým sdělením dal najevo, že Rusové mají spoustu informací a že je řeknou, jo, že jako to bude pokračovat, že to není jako nějaký Putinova omluva a konec, to ne. Takže se ty lidi budou zajímat, proč se Putin omluvil a tak dál a tak dál. No, začíná to být všechno čím dál tím zajímavější. A já, když tohle to proběhlo, si říkalo, no to je zajímavý teda, no to byle co se vysvětlovalo, jo, a hlavně to ukazuje na ten zmatek a chaos v úrovni vědění a poznání. A mnoho lidí dodnes neví, jaká se tady hraje vlastně hra, ale zkoumají to. Já jsem měla na Facebooku, napsal pan František, mimochodem ten pan František se mě ptal, nebo vyzval mě, jestli bych nemohla udělat v jeho projektu nějaký rozhovor, a já jsem mu slíbila, že až přijedu z Peru, tak určitě uděláme nějaké rozhovory právě z peruánské zkušenosti. Ale je vidět, že on mě právě zaujalo, že on mě napsal tam na Facebook pod tady tohleto komentář. Rusové mají pro Židy 3 nebo 4 různá slova. Každé znamená něco jiného. Rozdělují 3 druhy Židů. A pak začne být jasné, proč jeden druh Židů vlastně zabíjel ty další typy. Zabíjel ty další typy odkloněný od naprogramování židovství příliš k lidskosti. Zajímavý, jo? To je vyzrálej komentář člověka, který už vidí tu pevninu. Jo? Tu pevninu se blíží k té pevnině té pravdy, ke které se všichni blížíme pomaličku. A co se druhé světové války týče, tam většina Židů byla přesídlena do Izraele, což byl program před válkou. A vůbec kolem je mnoho nesmyslů a výmyslů, včetně Norimberského tribunálu, kde mám pocit, že to byla fraška, přetvářka a hlavně lží a manipulace, aby zase své západní zločiny hodili na nevinné v tomto ohledu. Že jako jo, to jsou zajímavé vždycky, jako kdyby se odhalí nějaký kousek, jo. To je věta jedna, ta věta je takové, jak kdyby vršek ledovce, a člověk vidí, co ten člověk, nebo s kým se bavíme, co má vlastně v sobě, jo. Jak mnoho z těch informací už je odhaleno. Mnoho lidí doteďka neví, jaká se tady vlastně hraje hra. Někteří to vědí a jsou na to patřičně hrdí. Cítí se být výjimeční a smějou se těm druhým, co nevědí, že? Ale někteří nevědí dodnes, nechápou a nemůžou chápat. Nemůžou chápat, protože spí. A spí proto, že jsou zranění. My jsme vlastně zranění, my jsme zraňovaní.
A vypozorovala jsem, že někteří lidi, a dokonce má celý rody, mají traumata táhnoucí se celýma generacema a nemohou pro nějaký určitý informace vůbec přijmout tu pravdu. Jo? Oni ty informace nepřijmou na to, že by přišli, přijali pravdu nebo hledali pravdu, protože narážejí na programy, jo? Na to, aby z nich vyvodili nějaké pozitivní důsledky pro svůj život. Celý rody nebo jednotlivci jsou poznamenaní nenávistí. Jo? To jsou lidi, kterým třeba ublížil socialismus nebo sovětská éra a žijí v té své nenávisti a vůbec nemůžou nahlídnout, co se teď děje a kdo je tady vlastně otrok a kdo je osvoboditel. Máme tady různé úrovně, různé hry a dnešní osvoboditelé můžou být zítra poraženi někým úplně jiným. A ty lidi už to jako nemůžou nahlídnout, protože spí vlastně uspaní nějakým traumatem z minulosti, možná s před třema generacema. Jo? Takže je to opravdu všechno o těch zraněních a manipulacích. A k tomu bych chtěla, jo, je to všechno úvod, jo, všechno úvod k tomu, co budu dál říkat. Pan Kozák například o tom hodně učí. Agnostici a další moudří už dávno před tisíci lety odhalili, co se tady děje. A pan Kozák už o tom dlouho učí a přednáší o takzvané strategii autority. Takže poslechněte si Kozáka, kdo ještě nezná, tak budete spokojeni, aby pokud jde vlastně o to i probuzení, jo, jako pro probuzení a osvobození se od iluzí, je to jeden z mála lidí, kteří pochopili a uviděli to, co se vlastně tady děje. A on vycházel samozřejmě z gnostiku. A ti říkají, tak jako teď přečtu jednoduše, já jsem tohleto našla někde na internetu, tu autorku, já to mám stažený, ale tu autorku já prostě si teďka za Boha nespomenu. Napsala to nějaká paní jako disertační práci. Gnostici říkají, že Sofia bez vědomí Otce Stvořitele chtěla něco stvořit sama. V důsledku jejího nerozvážného kroku vznikl její nepovedený syn Demiurg. Ten při svém tvoření své matce odebral část její světelné síly, což Sofia chtěla následně napravit a vrátit své světlo zpět do božské oblasti nazývané plnost. Podle božského plánu tak mělo být učiněno skrze stvořeného člověka, do něhož toto světlo od Demiurga a jeho andělů, jim se říká souhrně archonti, přešlo. Demiurg a jeho archonti se však světla v Adamovi vzdát nechtěli. Vyprávění o Adamovi se tak stává dramatem plným akcí a protiakcí a člověk představuje určité bitevní pole mezi archonty. Jo, zase. Člověk představuje určité bitevní pole mezi archonty a plností. Gnostická vyprávění však nenechávají čtenáře na pochybách, že pravý Bůh a jeho Sofia jsou vždy o pár kroků před archonty a nakonec je porazí. Sofia mnohdy rozhodnutí archontu předvídá a obrací je proti ním. Gnostický výklad příběhu z Genesis je strukturován opakujícím se paradigmatem. Archonti si všimnou, že člověk pro své světlo či pochopení stojí výše než oni a snaží se jej podrobit. To je jako hrozně důležité. To už tolik lidí to ví. A třeba jako když já dělám ten výcvik, nebo když my děláme ten výcvik, my to vidíme. Jo? My to už vidíme, jak tady tohle toto funguje. Takže člověk pro své světlo či pochopení stojí výš než oni a snaží se jej podrobit. Protože neustále jsme v té hře těch vlastně archontů, těch neviditelných sil, který se snaží nás si podrobit. Z božského světa proto vždy přichází někdo na pomoc, aby čelil jejich akcím a Adama ochránil. Je zajímavé, že božští poslové nikdy archonskému skutku zcela nezabrání. Pouze jej přesměrují tak, že jeho dopad se objeví zcela v jiném světle. Adamovi tak zůstává naděje a archontům to dál přitěžuje. Adam jako pouhý výtvor archontu vypadá bezmocně. Avšak čtenář ví, že ve skutečnosti v sobě obsahuje božskou část. Pokud pozná a pochopí pravý stav věcí, může nabít nad svými stvořiteli i intelektuální a etickou převahu, díky níž bude mít, stejně jako jeho potomci, možnost spásy, která spočívá ve vymanění se z moci archontu. Takže z tohohle pohledu to osvobození je vlastně
pochopení, že jsem vlastně božská bytost, která má v sobě světlo, každý z nás samozřejmě, ne, berte mě úplně do slova, že má v sobě světlo a ta svoboda spočívá z vymanění se z moci archontů. Je to jednoduché, že je úplně. Takže jsme tady už tisíce let jsme byli a stále jsme neustále zraňovaní, traumatizovaní, programovaní. Kdo se zabývá terapií traumatu, ví, že trauma snižuje úroveň lidského vědomí a schopnost vnímat informace. Přes trauma se může bezbariérově vcházet, je to bezbariérový vchod pro energetické programy a parazity do struktur našeho vědomí a mysli a energetiky těla. Traumatizovaný člověk nemůže plně žít svůj život. Já tady toto všechno říkám ze své zkušenosti, protože to mám vlastně jako projítý i se svýma klientama. Ještě relativně nedávno já jsem vyjezdila vlastně, protože se léčím průběžně jako desetiletí, že? Ale třeba před rokem jsem vyjezdila, a to jsem nevěděla, až když jsem se toho zbavila. Vyjezdila v něčem, čemu se říká sdílené trauma. To je důležitý, sdílený trauma. Tím terapeuti trpí docela často, protože neustále naslouchají tragickým příběhům a tím vlastně jsou traumatizovaní taky. A navíc, oni musí ho naslouchat a zároveň v tom jejich mozku se děje protiakce, která spočívá v tom, že ten terapeut už třeba přemýšlí, jakým způsobem tomu člověku pomoct, kde hledat v té jeho řeči nějaký východisko a tak kudy začít, což je nesmírně náročný a fakt to unavuje. No ale s sdíleným traumatem trpí teď kde kdo v poslední době. Jo? Já jsem měla klientku, jednu kadeřnici, která kvůli neustálým řečem o covidu, si představte, že jste kadeřnice, přijde vám tam 10 lidí a všichni mluví prostě o covidu, vakcínách. Jo? Takže ona tak trpěla, až prostě vyhořela a musela přestat to dělat. Teď jsou lidi úplně na mraky zase kvůli protiruské nenávisti. A neustálí až vlastně kvůli té přehnané modrožluté propagandě. A to je taky pro mozek strašná situace a někdy je to už nesnesitelný. Já jsem zachytila, že už lidi začínají chápat, že pokud si chtějí uchovat lidský vztah, není už možný skoro se pro ně o politice bavit. I když třeba Orwell říkal, že dnes je politika všechno, že nejde být mimo ní. Ale lidi si pomalu začínají uvědomovat, že existuje pod tím tlakem strašným. Jo? To už přišlo mnoho lidí a řeklo, o politice se bavit nebudem. To nemá cenu. Jako. To už nelze brát vážně. Ale to je jenom proto, že to vyvodili ze své vlastní zkušenosti. Jo? Že vlastně si uvědomují, že existuje lidství a být lidským člověkem a že propaganda je něco, co je mimo to lidství. A já bych řekla, že ti paraziti, archonti a tak dál pracují přímo přes tu propagandu mimo jiné. A pokud teď se vám může stát, že přijdete k člověku a začnete mluvit o něčem, čemkoliv, a on se vlastně kdykoliv má příležitost, kdykoliv vy se nadechnete, začne mluvit o Rusku třeba, jo, o tom, jak je to strašný prostě, jo, a najednou, jak nikdy se třeba nezajímal o politiku, jo, nebo moc ne, ale najednou se z něho stane plamenej prostě v obhájce nějaké pravdy, nepustí vás ke slovu, nechce slyšet nic, žádný protiargument, nic, takže vězte, že z něj prostě mluví ten program. A že ti lidi za to ani nemůžou, protože jsou něčím jako oslepení. A zajímavý je, že i takoví, co se dosud nezajímali o nic, najednou zvíhají ten plamenej meč spravedlnosti a začnou bojovat za tu modrožlutou. Teď se k tím mají k osvobození ještě daleko, protože to nepřijmou, že jo, ten argument. No a tak já se vlastně snažím osvobodit od, musela jsem, jo, protože to tehdy už to bylo tak těžký, že už já jsem cítila, jak mě to nedělá dobře, jak mě ty informace nejdou a tak dál. No a takže teďka teda díky naší škole už to dělám fakt systematičtěji. A ta sdílená traumatizace mě hrozně trápila, unavovala. A já jsem přesvědčená, když se podívám na ten celek, že to pořád pokračuje. To je zase jeden ze způsobů traumatizace té kolektivní kolektivity, aby zase ty lidi uspali. Zase snaží, jo, prostě aby za každou cenu, je to jeden z nástrojů, jo, je to jeden z nástrojů toho uspání těch lidí. No a ono dneska mezi lidma běžně nejsou dopady tohoto stresu, a že vůbec to existuje, že existuje nějaký sdílený trauma. Vůbec známý, ale temná strana moc dobře ví, co dělá samozřejmě. Že jo? Ale třeba v naší profesi je to velký problém.
No a tak loni, když jsem byla čím dál tím unavenější a vyhořelejší a ta úroveň vědomí a schopnost vnímat ty informace se furt snižovala, tak z toho sestupného trendu hodně mě zachránila tehdejší cesta do Španělska. Já jsem to potom hodně vyhodnocovala i mediálně. A pak fakt jsem začala dělat radikální opatření, ale jako ne úplně radikální. Ono to dlouho trvá, než se člověk vymaní, jo, tady z těch struktur, ve kterých vězí. A kdo je hodně zamotaný v Matrixu, musí se díl vymotávat. A pokud to chce rychle se vymanit, tak to ještě zhorší. A protože Matrix zase funguje tak, že jakmile zjistí, že se někdo moc cuká, jo, že jako někdo chce moc rychle ven, už tam pošle nějakou archontiče, tu ochráncu Matrixu a dělá všechno pro to, aby zpomalil ten proces. Takže já tak všechny ty návody a způsoby dostala ukázaný, ať už v naší škole nebo ve vlastních meditacích. No samozřejmě, jako i když jsem to věděla, tak jsem samozřejmě dělala chyby a doteď je dělám, jo, že člověk se snaží rychle se jako vymanit, i když by mi bylo řečeno dělat nenápadný a pomalý kroky. Ale člověk je netrpělivý a dělá chyby. No a já pořád mluvím o té naší škole a má to svůj důvod. Není to jenom reklama, i když je a není. Skutečně tady vzniká něco velmi neobvyklého. Projekt, který se stále vyvíjí a vlastně asi bude hodně důležitým základem té budoucnosti. Já jsem nikdy nic podobného nepotkala, protože to nás vede vlastně k osvobození ze všech těch závislostí, traumat, vazeb, jo, různých podmíněností. Každý vyléčený trauma zvětší schopnost přijímat informace, vyhodnocovat je, zvětší rozsah, zkvalitňuje život, vztahy a pochopení. Já ještě mám teda vzkaz, že pokud chce někdo do Peru na ozdravný a osvobozující pobyt, volný místa jsou někdy od 1. září, takže můžete napsat na adresu, jestli bych poprosila Járu, aby tam dal tu adresu, jestli může. Já bych jí tam šoupnul rád a já ji takhle nezvětším, hele. Já ji mám dole v tom popisku toho videa, takže teď, když lidi vlastně na to video koukají a podívají se dolů do popisku, tak tam to je jako radši první nebudu informace. S tím hejbat. Radši nebudu s něčím hejbat. Já to tady hele, mezi gindocem zkusím dát, aby to bylo i viditelný, ale určitě to najdete v popisku videa, když se podíváte. Teď dole pod video, tak už je to tam napsaný. No, takže to osvobození bude spočívat v probuzení, v tom smyslu, že se otevře opona a my uvidíme všechno. Možná celý vlastně ten dlouhý počet, jo, dozadu podle majského kalendáře, jak těch 5000, jo. Vzpomeneme si na všechno, na celou tu éru po pádu. Může nám být k dispozici studnice informací a zkušeností z celé dlouhé epochy od té historie s Adamem a Evou a možná ještě z dřívějších dob. Možná dostaneme informaci, jak jsme a proč jsme sem vůbec šli, jako jak jsme se sem odstli, jo, proč jsme sem šli. Nebo já jsem si aspoň jako, teda jako na některé věci už vzpomněla. Proč jsme se inkarnovali, jak jsme se, jo, jaký byly ty inkarnace. Mnoho žáků z naší školy už tuto informaci má a sdílí ty informace a brzy se nám to všechno odkryje, všechno, opona se zvíhne, závoj a budeme to mít. Mnoho lidí už taky chápe ten bublinový svět, vnímá ty programy, vnímá omezující moc systému, ať už to jsou systémy politické nebo duchovní systémy. A tím, že se neustále léčí, dostává čím dál tím víc informací. Kdo si neléčí svoje traumata, neřeší svoje slabosti, nepracuje s tím egem, ten se může učit různým ten duchovním disciplínám, ale bude mít nečistý a zdeformovaný informace a informace předsezený přes ten parazitický filtr. My se už budeme to učit všechno velmi brzo, ty duchovní disciplíny a tak dál a rozvíjet schopnosti, které nám byly skrz manipulací DNA skrytý a odebraný. Že jo? Já jsem v jednom vysílání u Avi říkala, že hledám království nebeský a že jsem ho celý život hledala a chtěla vědět, v čem to spočívá. A zjistila jsem, že kdo hledá, ten najde. To je téma samo o sobě. Ale jedna z cest je i nalezení té celistvosti a to znamená osvobození se od traumat, protože ty nás rozdělujou, cupujou na padrť. Jeden z hlavních důvodů, proč to dělám já, je vlastně, abych vnímala čistěji ty záměry ducha. No to je
pro mě nesmírně důležitý. V poslední době, v době apokalypsy, což znamená zjevení, by mělo dojít k boji ega proti egu. Každý proti každému. A tohle všechno říkám z osobní zkušenosti. Jo. To už teda jako nic není vyčtený. Ten člověk, pravý čistý člověk, Adam, nepůjde proti člověku. Nikdy člověk, ten čistý, nepůjde proti člověku. Ale přes jeho ego půjde vždycky proti tomu druhému člověkovi ten archont, ten program, parazit. Jo? Nebojuju já nikdy proti žádnému člověku, ale svou aktivitou můžu podráždit nějakého toho parazita, svýho nebo nějakého jiného člověka. A ten pak klidně může proti mě vystartovat, jakkoliv třeba proti mně nic vůbec nemá. Jo? Ale tam pracuje fakt, jak jsem přečetla předtím. Vlastně pracuje ten archont proti archontovi skrz ego toho člověka. Ale já vím, že třeba ten vnitřní člověk jeho je při mně, že jsme spojenci, jo? Člověk s člověkem, ale že proti sobě jdou ty parazitické programy. Takže jde o to, jak inteligentní je ten, a to se taky budeme učit, jo? Jak vlastně vyjít člověk s člověkem a s kterým třeba jsme v kontaktu nebo se bavíme, jak velký on má ego. A jestli jsme schopni se domluvit, že jako lidi se domluvíme, ale společně, že můžeme klidně studovat ty naše jako parazity, identifikovat je, nahlídnout na ně a pomalu je zlikvidovat. Tohle to nás taky čeká, že budeme vlastně tohleto demaskovat. Jo? Že si řekneme, hele, jako jo, dobrý, ty jsi jako člověk moc dobrý, fajn, ale teď s tebe mluví teda... No někdo se ještě naštve, že řekne, jako, mluví s tebe ego, nebo parazit, nebo tak. Jo. Ale jako v podstatě už bychom se neměli naštvávat na sebe navzájem. No ale musím říct, že jsou chytří, dovedou skvěle klamat, mást, manipulovat, že procházíme vlastně archonti školou teďka. Takže ti archonti, ty programy jsou naši učitelé ve škole, kterou máme projít, kde se máme vyučit a kde máme asi složit možná i nějaké zkoušky. No a tak tohle celý bylo úvod k té pohádce, protože ta je vlastně jako jsem zjistila jako hodně o tom. Jo? Protože jo, já nevím, jo, jak bych to řekla ještě. Protože vlastně už se těším na dobu, kdy třeba přijdu k člověkovi, zjistím, hele, jako jo, budeme se bavit jako lidi, teď se budou bavit naši vnitřní lidi a jakmile tam pronikne ten archont, tak to budeme vidět a řekneme, hele, tohle je program. Já se na to fakt strašně těším, až to přijde. A těším se, že jako, a mám už takový lidi kolem sebe, jo, že to bude vlastně jako způsob, jak se osvobozovat. Zatím tam vnímám docela dobrou příležitost vlastně, aby takhle pracoval člověk jako jednotlivě, jako individuálně, že když se s někým baví a dejme tomu by tam nastával nějaký ten konflikt nebo to nedorozumění, tak si tomu může sám u sebe uvědomit. Jo, to jo. A říct si, hele, tohle je zrcadlení nějakého mýho programu a dál vlastně jako neprohlubovat nebo nerozmíchávat nějaký zbytečný typ toho konfliktu, ať už to je, na který kdo stojí straně a jestli se nechá nebo nenechá očkovat, a nebo je takovej, a nebo makovej. To je blbý je, že vždycky to je práce jako pro nás, že člověk má chuť jako říct, ať si na tom pracují i oni, ne, proč to oni taky nevidějí, proč já si to tady musím zpracovávat. Ale k nám je to samozřejmě jako k užitku, že jo? To neděláme, že bychom omlouvali jako nevědomost druhých lidí, ale naopak posilujeme svoje vědomí v tady tom. Já jsem si tady k tomu úvodu poznamenal dvě věci a poprosil bych tě, jedna věc mi teda přišla jenom taková jako zajímavost, že ohledně toho Hitlera s tím židovstvím, tak já si to pamatuju, když jsem byl opravdu ještě mladěs, tak jsem se nějakou dobu mimo jiné pohyboval i u takových těch jako plešatých a pravičáků, takových těch jako skinheadů, nebo jak se to říkalo v té době, že jo. A zvláštní bylo, že pokaždý, když se poukázalo na to, že by Hitler měl mít nějaký židovský kořeny nebo něco podobného, tak to byla jako absolutní urážka vlastně jakoby těch nácků, nebo jak to vlastně jakoby říct, že jo. A nikdy mě nenapadlo na to koukat z druhé strany vlastně, že pojmenování vlastně jako Hitlera židem by mohlo být naopak velice urážející právě jakoby ty židy. Ale přijde mi to zvláštní, že v tom případě ty Židi to musí vnímat, že se cítí nějak jako povýšený, protože my, aby jako Žid byl Hitler, no to teda jako s tím nás nespojujte, to nás uráží. Víš, že tam vidím přece jenom na obou dvou stranách nějakou to jako my jsme víc přece, než jako někdo. A teď jako na jedné straně je to my jsme víc než ty Židi, na druhé straně je to zase my jsme víc než ty nežidi. Tak je zvláštní, že tam vidím jakoby tu nerovnováhu mezi tím, že tam přece jenom to vyzdvihování jakoby té výjimečnosti je patrný v tady tom. A chtěl jsem se zeptat, jestli bys byla tak hodná a ještě trošku víc připomněla anebo přiblížila ten termín archonti, protože
mně přijde poslední dobou, že v ezoterice to začíná být takový nový jako inkviziční nástroj na někoho, s kým třeba nesouhlasím, tak ho i hned pojmenuju za to, že je pod nadvládou archontů, anebo že s nima má nějaký pletky a tím to pro mě jako hasne. Jo, opravdu mi to přijde dost podobný na dnešní dobu, třeba si s kým tolik nesetkáváš, ale já docela jo, když chce někdo poukázat na něco, co se mu jako nelíbí, tak ho rovnou jako označí, jako dřív bylo, to je to čarodějnice, tak dneska je pod nadvládou archontů, anebo je s archentama jedna ruka a tím jsme jako, jo, vyřešeno. Tečka. Já mám to asi takhle úplně jednoduchý nebude. A varoval bych před tím, jak je pohodlný si tam najít takovouhle, jako bych řekl, až jako blbou záminku kolikrát pro toho někoho usvědčit z toho, že má právě odlišný názor, než mám já. No tak to je asi očividně pod nadvládou ta právě nějakých archontů nebo tak. Jestli bys to mohla jenom trošku víc jako rozvíst, protože se s tím setkávám, bohužel. No jasně, no tak to je zase jako tady tohle, o čem mluvím já, je úhel pohledu, že to je jeden prostě z úhlů pohledu. A já asi, kdybych se do toho nějak zaplítala moc, tak já bych asi zase nestihla říct tady toto, jo. No tak to nechme být, já si to nechám jako... To by byl skvělej třeba námět na nějaký hlubší pořád, jo, na opravdu jako zpracovat to na hluboké rovině, buď se vlastně tady jedná, ale já bych chtěla rozlišovat to, ty dva přístupy, jo, vlastně buď se bavím jako s člověkem, jo, ale potom je vlastně, beru v úvahu ten jeho názor, jo, ale potom je taky důležitá věc, co je pravda, jo, jedna věc je názor, druhá věc je pravda a další věc je, kdy se bavíme jako lidi, jo. A pokud, třeba jako já věřím, že s tebou by to úplně perfektně šlo. Jo, a ještě bychom si pěkně jako zahráli jako dobrou hru, jako kdy mluví člověk a kdy mluví vlastně třeba ten parazit. Jo, nebo to by bylo fajn, to by se mě líbilo. To bych si užila. Můžem někdy něco podobně. Ale věřím tomu, že k tomu to směřuje. Nebo aspoň to cítím, nebo to i vidím. Jo? Vidím to z reakcí těch obyčejných lidí, kteří řeknou, hele, nebudem se bavit o covidu ani o politice, protože cítí, že tam vchází něco, co je cizorodýho, jo? Co nechcou a že chcou opravdu se bavit. A často už sleduju, že se lidi chtějí bavit o tom, co jim dělá radost. A chtějí být spolu jenom z radosti. Jo, ani ne, že spolu mají dělat nějakou práci, jo, nebo vykonat něco, nebo něco. Ale jenom z čisté radosti, že jsou třeba jako spolu, že se vidějí, že pokecají, že si zakouří, jo, že si dají pivo. Jo, jako jenom tam jako probíhá taková esenciální jako radost. Jo. Ty lidi na to přicházejí. Ale mě to připomnělo těch vlastně jakou situaci, kterou vnímám asi nejčastěji. Já se moc nesetkávám s tím, že bych byl v nějaký širší jako společnosti, ne že bych byl asociál, ale že by se v té společnosti nastávala ta situace, že by se lidi bavili a teď by někdo řekl, hele, nebavme se o tomhle, jo. Ale spíš to tam cítím jako nějaký určitý typ jako energie, že mám pocit, že většina lidí by si o tom promluvit chtěla, ale protože právě nechce do toho konfliktu, tak to prostě nezmiňujou. Jo, sice nám to téma tak jako lítá ve vzduchu, protože to se něco udá, jo, dejme tomu, když to byly ty první dva dny, nebo když je zase nějaký nařízení, nebo zase nějaká hrůza se tady vytáhne, vrazí do médií, ač třeba se potom ukáže opravdu jako prokazatelně, že to byl třeba jiný záběr a takhle, a oni to smáznou ze stůla a řeknou, no, jsme se spletli, se neposerte, že jo. Za tím, co jiným tady za to zablokují prostě weby a živnosti a takhle, tam je to v pořádku. Asi víte, na co narážím, nebo většina z vás pravděpodobně. Ale že tam je podle mě to nutkání jakoby do té harmonie z toho vnitřku. Jo? Může to být samozřejmě u každého trošku jinak. U někoho to může být ten strach, nechci jít do toho konfliktu, protože by mi ostatní nerozuměli, neumím si to obhájit a podobně. Ale ještě u některých lidí tam vnímám spíš to prostě, tohle je bejkárna, kterou prostě řešit nebudu, protože chci být v té harmonii, ale mluvím o tom, že je rozdíl v tom, že to neřeknou. Jo, že neřeknou, pojďme se o tomto nebavit, ale že to tam cítíš vlastně jako, já bych o tom i mluvil, ale umím vybrat jiný téma k rozhovoru, kde prostě můžeme harmonicky nějak něco posouvat, anebo jako aby to mělo nějaký přínos ten rozhovor, přesně jak jsi zmiňovala ty. Jinak ten kontakt na tvýho učitele jsem našel tady, nebo našel, ještě jsem ho tady přepsal, abych ho mohl takhle jako zviditelnit, protože jsme si na začátku úplně jako nerozuměli, kde ty ho si představuješ. Já jsem myslel, že jsi to myslela pod to video a to je jedno, teď už tady prostě je. Takže tady si to můžete případně obsát, abyste měli informace a mohli jste případně se objednávat a nebo pokládat otázky přímo na Manuela. Tak jo, to je asi jediné, co mě teda zajímá. Na ty archonty to necháme teda třeba jo, já bych se na to hrozně těšila. To by jako mě fakt bavilo takovej pořád. Okay, no, ale
jestli budeš, ale asi bude. No ale přesně to, o čem ty mluvíš, jo? To jsem já chtěla říct, jo? Že třeba to cítím někdy, když přijdou tady nějací obchoďáci, nebo tak přijde obchoďák, tak jakoby otestujou se, jo? Jako, kde kdo je, jo? Názorově, jo? Nebo tak, jo? A teď najednou jako zjistíš, že oni by jako mají nějaký názor, ale nechtějí ten konflikt, jo? A chcou radši, třeba tady byl jeden pán, který dokonce zjistil, z kterého znám strašně dlouho, jo? A už jako obchodního zástupce, a vždycky se mě líbil, protože se mně zdálo, že prodává ty dřezí srdcem, jo? A že opravdu je nadšený, jo, jak ty panty a tohle vždycky nabízel. A hrozně se mně to líbilo. No a takže jako přišel a tohle, jo, a vůbec nějak jako kdyby ani neproběhla ta komunikace o té politice, protože to nebylo vůbec potřeba, jo, protože vlastně jenom jako myslím, že jsme nějak naťukli, kde kdo je, ale bavili jsme se o tom, co koho z nás zajímalo, jo. A nás zajímala vlastně ta cesta toho srdce, když to tak vezmu. Jo? Že on tou cestou srdce jako prodejce šel už dávno. A někdo si třeba teprve ochytávat, co to jako je. Jo? A mě se jako vždycky to hrozně líbilo, ta záře v těch jeho očích, vždycky, když přijel, jo? A to přišla energie. Jo? Jsme si říkali s chlapama v té bývalé firmě, kde jsem byla. Jo? Takže jako cítím, že to fakt jako je tady tohleto. Jo? Že už prostě tu politiku necháváme stranou. Hele, ono to je vlastně něco, asi jak já si pamatuju přesně, každý to bude znát pravděpodobně Sparta Slávie, nebo něco takového, co čistě jako lidi rozdíluje, kuřák, nekuřák, nebo takový ty jako dřívější témata. Ale to přece nikdy neznamenalo, že s tím člověkem nemůžu být kamarád vlastně. No. Já jsem měl spoustu přátel, který fandili různým týmům a mohli jsme se třeba ze srandy jako špičkovat, jo, že ty jsi takový makový, ale nikdy to nebylo opravdu jako do té agrese. A když se o tom takhle bavíme, Git, to by paradoxně mohlo být úplně jednoduchý řešení přesně toho, jak neskočit na ten lep rozděl a panuj. A to je tomu nevěnovat tomu jenom tu pozornost. Že to se o nás chce, proto to je všude toho tolik, aby jsme tomu všichni tu pozornost věnovali. Vnutěj nám jenom určitý úhel pohledu, jak je to strašně důležité, jak se tím musíte všichni zabývat. Protože nedej bože, kdybyste na to neměli právě nějaký názor nebo se nikam nepřiřadili. A ono stačí to v podstatě jako ignorovat. Nemyslím to dění jako takový, ale ten způsob, jakým se budu stavět k té dané události. A přesně jak jsi to popisoval, vlastně jako my se můžeme, než se věnovat něčemu, co bychom se nikam jako nedopátrali, protože naťuknu a vidím, že ten člověk to má jinak, tak oba dva dobrovolně, vědomně budeme věnovat pozornost něčemu, co nás třeba posílí, anebo jako někam posune, anebo co nám přinese radost, anebo nějakou harmonii. A ne, že budeme věnovat cíleně pozornost tomu, co nás bude jako vlastně rozdělovat. A tam mně připadá, že je úplně krásný, že to je ten způsob té ignorace. Že to není, my si to vysvětlíme, no nevysvětlíte prostě, každý jste z jiného úhlu pohledu a pokud budete mít problém s egem, tak vás furt bude motivovat to někomu jako vysvětlovat, jako, že vy víte, že to vaše je správný a že on je idiot a vy mu tím se nějak pomůžete. To nefunguje, pojďte to obě dvě strany ignorovat a zaměřte pozornost na to, co je pro obě dvě strany, nebo aspoň teda pro vás, v tomhle případě konstruktivní. Takhle jednoduchý to je. Ta ignorance má obrovitánskou sílu v tady tom, jako v rámci toho nesednout na ten lep. Já jsem to používal v rámci v podstatě takový jako, já můžu říct škodoliposti nebo ješitnosti, nebo jak to popsat, právě ve smyslu energie, která ke mně přicházela a chtěla po mně něco. Ve většině případů to je rozrušit nějaké moje naladění, jo, nebo mě naštvat, nebo něco takového. A já jsem viděl, že v mý představě zatím byl nějaký ten bubák. A říká, takže bubák chce, abych byl naštvaný, abych byl nemocný, abych byl ve stresu, abych si kazil svoji vodu, se mi líbí ten termín, jako nebudu si kazit, nechat svoji vodu v tom těle. Tak jsem říkal, ne prostě, já ti tohle nedám. Nedám ti to, co po mně chce můj nepřítel, tak bych byl blázen, kdybych mu to přece jako vědomě poskytoval, když vím, že to otáčí proti mně. No tak jsem začal postupovat, takže nedám ti svůj vnitřní klid, nevěnuju tobě pozornost, nebudu to posilovat, abys ty to použil potom proti mně. To je nesmysl, to je jako kdyby někdo na mě mířil zbraní a já jsem mu to nabíjel z mý strany, jsem mu tam takhle strkal ty kulky do toho zásobníku a díval jsem se, že furt mám po mně čím střílet. No prostě nedám, naschle, hotovo, jednoduchý. No tak jasně, jo. Myslím si, že se to hodně lidí teďka učí. Tak jo, tak já se pustím do té pohádky. Výborně. Je to vždycky tak zajímavý, že se to potom jako odvíjí různě, že jo, jako ten úvod prostě, no to je jedno. Takže pohádka, jo, planoucí kámen. A já chci říct, je to tady z téhle té knížky, jmenuje se Kouzelný koberec, je to už tak jako takový salátový vydání. A vyšla někdy kolem roku 67 v nakladatelství Svět sovětů,
stála 45 KČS. To už jsem teda sice na světě byla, ale zajímavé je, že teda jako ten kouzelný koberec mám v tom svém horoskopu. Tak a zrovna jako ještě ke všemu, jakoby, jako tam je byla klíčová informace tady k pochopení tady té pohádky, tak to je jako zajímavé. Za starých časů dávno už tomu žila na světě dívka a nazývali ji růžový květ, neboť byla v skutku krásnější než růže. Taky by se mohla jmenovat růženka. Je to podobný teda. Podobná pohádka, ale naopak. Jednoho dne vyšla trhat tulipány na pláň, která se prostírala všíř i vdál na mnoho mil. Ach, co jen tam před ní svítilo nádherných květin. Sbírala, trhala, až zapomněla na celý svět. Když se pak přece jen rozhlédla kolem, vidí, že se ocitla v neznámém místě. Uprostřed louky stojí temný les a mezi stromy běhlá se palác obehnaný vysokou zdí. Dívka přistoupila blíž a spatřila ve zdi železná vrata. Čas je už dávno pokryl rzí a svlačet se vzpínal k veřejím. Zjevně je nikdo neotvíral po mnoho let. Růžový květ udělala krůček a ještě krok a tu se náhle před ní rozhrnul svlačcový porost jako opona a vrata se sama od sebe rozevřela do kořán. Dívka nahlédla do nádvoří a viděla, že je pusté a prázdné. Vrata se za ní i hned zabouchla. Co si počnu, zašeptala dívka. Nezbyde, než abych přespala v tomhle začarovaném paláci, kde, zdá se, spí všechno už celé věky. Vběhla sednatě do temných chodeb, neohlížela se napravo ani nalevo a otevřela dveře první komnaty. Místnost byla nádherně zařízená, koberci ověšená a v nádobách stepaného stříbra se nabízela hojnost pokrmů. V rohu stál svícen s tlustou voskovicí. Hořela jasně, ale živá duše nebyla nikde ke spatření. Snad najdu někoho dál, pomyslela si růžový květ a otevřela dveře do další a další komnaty. Ty všechny byly ještě krásnější než první, ale všechny lidu prázdné. A tak procházela dívka komnatu za komnatou, až došla k poslední. Překročila práh a vydechla úžasem. Uprostřed komnaty spočíval na měkkém koberci jinoch, podoby tak líbezné, že líbeznější nemohla být ani luna v úplňku. Přistoupila k němu v rychlosti, neboť se zdálo, že leží mrtev a nedýchá. A tu spatřila, že má do nohou vbodáno na tisíce jehel. Usedla tedy na zem a začala vytahovat jehlu po jehle a pomázávat mu balšámem ranku za rankou. Tak strávila den a noc. Jen několik jehel už zbývalo, když jí začala víčka klesat spánkem a únava jí tak roztřásla prsty, že nemohla svou práci dokončit. V té chvíli vnesl vítr oknem cinkání velbloudích zvonců. Růžový květ vystoupila na věž, spatřila karavanu, přiložila dlaně k ústům a zavolala na vedoucí karavany a chtěla vlastně někoho, říká mu, ponech mi někoho na pomoc, ať mohu zachránit statečného jinocha. Vůdce karavany poslal růžovému květu zlou a lstivou dívku, které se už dávno chtěl zbavit. Růžový květ ji zavedla k jinochovi a pravila. Vytahej jehly, jež zbývají. Já si zatím tadyhle v koutě trochu odpočinu. Sotva dořekla ta slova, usnula, jako by ji do vody hodil. Když lstivá dívka vytáhla poslední jehlu, jinoch hlučně kýchl a pozvihl se na loket. Zachránila jsem tě před smrtí, pravila dívka. A kdo je tohle, otázal se jinoch. Nemohl odtrhnout oči od růžového květu, jež dřímala pohroužena v sladký sen. Ach, to jenom má služka, odpověděla lstivá dívka. Junák začal vyprávět, jak ho před dávnými časy v paláci přepadli nepřátelé, a ve spánku jej spoutali a jak mu nabodali do nohou tisíce jehel omočených v jedu, jenž navěky uspává. Tu kopla lstivá dívka růžový květ do boku a vzkřikla. Neumíš nic než vyspávat, vstávej líná ničemnice a dej se do práce, ať pán tohoto zámku se uzdraví co nejdříve. Růžový květ zaplakala nad zradou, ale podrobila se. Proč by jí měl junák uvěřit, že zlá dívka lže? O, jistě by neuvěřil a růžovému květu by puklo hanbou srdce. Den plynul za dnem a junák rychle nabýval zdraví a sil. Za čas se pak docela uzdravil a chystal se na výšku do města. Zeptal se lstivé dívky, co jí má přivést a ona si naporoučila hedvábí, prsteny, perly a podobné poklady. A co mám přivést tobě, otázal se jinoch růžového květu. Mně přivez planoucí kámen, odvětila dívka.
Junák osedlal koně a jakmile dorazil do města, začal se dotazovat po planoucím kameni. Ptal se na tržišti, chodil od kupce ke kupci a žádného nevynechal. Navštívil všechny kramáře města, rozmlouval s handlíři a jednal s překupníky, leč o planoucím kameni nikdo z nich nevěděl. Už se chtěl Jinoch rozmrzen obrátit na zpáteční cestu, když ho náhle zastavil nosič, jenž naléval na bazaru vody z velkého džbánu. Slyším, pane, že toužíš mít planoucí kámen. Znám muže, který jej vlastní a chceš-li, zavedu tě k němu v tu chvíli. I dal se Jinoch vést do nejužší uličky města, až došli k nejstaršímu domu, který tu stál, a vstoupili do nejtemnějšího krámku, jaký kdy na světě byl k spatření. Čemu potřebuješ můj kámen? Otázal se stařec svou sem až po pás. Seděl bez hnutí v nejzasším koutě, jako kdyby neopustil to místo snad po 300 let. Požádala mě o něj dívka, kterou často slýchávám plakat u zdi čeledníku, odvětil Jinoch. Zde máš, ber zdarma, nežádám peněz. Můj kámen hledají jenom ti, jimž bylo k smrti ublíženo křivdou. Po těch slovech vytáhl stařec nejzastrčenější zásuvky kámen povrchu nevzhledného, barvy šedivé a tvaru nejobyčejnějšího z obyčejných a podal je Jinochovi. Když se junák vrátil do zámku, odevzdal kámen růžovému květu a rozhodl se, že od té chvíle bude tajně sledovat dívčino počínání. Růžový květ hned zašla do svého příbytku, usedla, položila kámen před sebe, zaplakala a začala mu vyprávět vše, co prožila. A sotva zazněla první slova vyprávění, hle, kámen počal žhnout zevnitř růžovou září. Když pak hovořila o tom, jak den a noc bez ustání vytahovala z Jinochových nohou jehlu za jehlou a jak si posléze na vůdci karavany vyžádala ku pomoci tu lstivou dívku a jak ji ona ničemnice prohlásila zrádně za svou otrokyni, tu vyšlehl z kamene plamen a rozhořel se v ohnivý sloup. I chtěla se dívka z hlubokého hoře a ponížení vrhnout do ohně, ale Jinoch k ní přiběhl a sevřel ji do náruče. Zlou dívku vyhnali z paláce, růžový květ se stala Jinochovou ženou a žili spolu šťastně až do nejdelší smrti. Takže tady tato pohádka je asi z celé té knížky nejoblíbenější. A možná taky, já si vždycky říkám, co je jako původní, jestli se člověku něco líbí a potom se to stane vlastně jako počátkem nějakého důsledku, že se třeba stane terapeutem. A nebo je to už předurčený dávno před tím, člověk se má stát terapeutem a proto se mu líbí určitý typ pohádek. Je to zajímavé. Já jsem si tady nelenil a když si vykládala, tak jsem si přinesl knížku, kterou můžu doporučit. Je to Psychologický výklad pohádek od Marie Louis von France. Není to, že by vám to objasnilo asi všechny pohádky, ale je to velice zajímavá kniha v tom, že vám ukáže, jak obrovskou hloubku a symboliku můžou mít jednotlivé věci, které se v té jako pohádce můžou nacházet. To je opravdu fascinující, takže doporučuji, kdybyste chtěli si jako rozšířit trošku ty obzory. Mimo jiné vám to pomůže trošku je rozpoznávat třeba symboliku snů, protože si myslím, že ty pohádky a ten snový svět jako hovoří hodně podobnou řečí, právě tou archetypovou. A k tomu, co mi přišlo první jenom za mě, že mimo jiné by to mohlo být tématem vlastně jako nacházení té mužské síly. Že vlastně, když je tam první obraz toho, že tam je žena, tak buď bude čistě o tu ženskou energii, a nebo protože tam chybí něco, tak to bude ohledání té energie mužské. A přijde mi to, že by tam tenhle výklad vlastně mohl docela sedět, že ona vlastně potkává za nějakýma překážkama toho muže, osvobozuje ho v podstatě jakoby tu mužskou energii, protože hodně pohádky jsou o tom nacházení nějaký rovnováhy v tom životě a pak následný jakoby zkoušky a ty dary, které plynou vlastně jakoby z toho sjednocení nebo z toho nacházení té integrace té mužské energie. To byla jako první věc, která mi k tomu jenom přišla jako celkově jako takový obraz a určitě to je jenom jedna z mnoha linek, které tam jsou, jo, konkrétně se k tomu určitě vyjádříš ty. No, protože teď zrovna, jak jsem to četla, tak jsem zjistila, že tam jsou další a další linky, které jsem vůbec jako nebrala v tom výkladu jako do úvahy, jo? Ale to jako by byl takový výklad, pak trval strašně dlouho. A je to zajímavé, protože jako ono to svádí třeba, já vůbec teď nebudu dělat nějaký jungiánský výklad, jo, vůbec ne, jo. Spíš, a oni jsou jako třeba i antroposofické výklady nebo různé jiné výklady, ale teďka to vnímám, nebo chtěla jsem to vzít jako výklad, jak to vnímám teďka v průběhu toho výcviku, co se mě vynořilo, jo, jaký, i jako zkušenosti, protože ke mně totiž chodí muži, jo, kteří
s kterýma já takhle pracuju. Jo. Já tam s nima řeším jejich traumata. Jo. To už není žádné, jakože, jak se říká, že v těch pohádkách jsou všechny postavy vlastně já. Jo. Může být, jo, samozřejmě, ale to je jenom jedna varianta. Takže jako já pracuju hodně často s muži, kteří vlastně hledají mužskou sílu. A ono by se třeba ještě před pár lety bych řekla, že to můžou dělat jenom muži, jo? Že jenom muži můžou muže vyléčit. Jo? Ale dneska už jak to tak nevidím. A mám tady taky nachystaný jeden i dopis od jednoho pána a průběh té terapie mě dovolil, ale asi nám to nevinde. Jako, jo? Takže já budu pokračovat ve výkladu a uvidíme, jak na tom budem. Já první, co mě zaujalo na tom, že vlastně ona chodila po louce a sbírala tulipány. A mě samozřejmě jako dítě, že jo, fantazie, obrazy, louka obrovská, všíř i vdál plná tulipánu. Takže jsem si říkala, kurňa, jako to, že ona chodila od rána do večera, sbírala tulipány, teď jo, nevím, že bych jich musela být zasypaná těma tulipánama, protože když jdu a chci natrhat tulipány do vázy, tak jich mám jako za 5 minut spoustu, že? Takže zase ty tulipány musí být nějakým symbolem. No ale tak tady je to spíš jako kdyby z té antroposofie, jo? Jako kdy oni učijou ti antroposofové vlastně duchovní význam rostlin, duchovní význam, já nevím, kamenu a všeho možného. A já teda jako jsem si nemohla teď, neměla jsem čas si vyhledat duchovní význam toho tulipánu, jak jsem šla prostě na internet, jo. A tam jsem našla, pokud hovoříme o růži jako královně květin, dá se říct, že králem a rovnocenným partnerem je tulipán. Ve svém království v Holandsku se stal i symbolem země. Tulipán patří mezi květiny, které nám evokují jarní atmosféru. Červené tulipány symbolizují vášnivou lásku. Tulipán je symbolem vyznání a lásky. Představují také modlitbu, oddanost a pokání, jejichž prostřednictvím lze samozřejmě lásku také vyznat a umocnit. Tento symbol dokonalé lásky přišel do našich zemí z Perzie a Turecka. Tyto pohádky jsou z Kazachstánu a Uzbekistánu, tady je napsaný. No, takže je to taky vlastně ta východní oblast. Tulipán vyjadřuje vnitřní moudrost, je saturnskou květinou. Dává dobrý dar jen tehdy, když se člověk snaží o duchovní život a o moudrost. Ta se jeví na zemi jako hloupost těm, kteří nechápou duchovní nadsmyslové skutečnosti a pravdy. V jejich očích bývá chování duchovního člověka hloupé. Proto se někde tulipán vžil jako symbol hlouposti, což však neodpovídá duchovní pravdě. Jeho kalich symbolizuje otevřenou hlavu pro spojení s kosmickými silami. Tulipán podporuje chápání nadsmyslových úrovní a dává i pomocnou sílu k vytrvalosti a píli. Opět, jak snadná je meditace. Otevřme svá nitra jako kalich tulipánu bezpečným a nezatíženým vlivům zhora, kde nevládne tíha, starosti, výčitky, ukřivděnost, nemoc. Začněme věřit moci a síle takovýchto imaginací a přesvědčíme se o jejich blahodárnosti. Jsou určitě bezpečnější než například účelové sugestce, které nám autoritativně předepíše některý psychoopravář. Navíc to pro sebe uděláme sami od sebe a svou snahou, a to má také svůj význam. Máme tedy tady hrdinku, růžový květ, která šla na tulipány. Já si myslím, že to znamená, že se vydala za duchovním poznáním a šla dlouho a dlouho. V pohádkách, hlavně těch ruských, se píše, co v pohádce chvílí pouhou, to v životě dobou dlouhou. V pohádce hrdinka šla a šla, až zapomněla na celý svět, až natrhala plnou náruč. Ale ono ve skutečnosti to mohlo být i několik životů, než růžový květ nashromáždila dostatek duchovního poznání, aby pak mohla splnit další úkoly. Podle mě je tady tahle ta procházka tou tulipánovou loukou tady o tom, že vlastně, aby mohla ta hrdinka někoho léčit, potřebovala nashromáždit mnoho a mnoho duchovních informací, zkušeností, mnoho se toho naučit. A tulipán symbolizuje otevřenou hlavu pro informace ze zhora. Takže jakmile dostala těch informací dost, natrhala dost tulipánů symbolicky, to znamená, že měla dostatek už těch vědomostí a informací, objevil se uprostřed louky temný les. Symbol místa, kde je temno, kde nejsou tulipány, není poznání, jako by to byl temný ostrov, kde není vlastně dostatek poznání a hlavně tam není světlo. A vrata jsou potažena svlačcem.
Ten svlačec, to jsem teda hledala, a tady jsem našla, že je symbolem dotěrnosti a neodbytnosti pro svoji schopnost rychle se rozrůstat. Ono to taky, jako samozřejmě člověk, pokud chce dosáhnout nějakého poznání, musí být neodbytný, nesmí se nechat odbít, nesmí se nechat odradit, odstrašit. Ale tady to mě to přijde hodně, hodně jako podobný tomu šipkové růži, jo, která prorůstá nebo porůstá zámek šipkové růženky. No a tady na internetu, ono tady tohle je taky samozřejmě o lásce, protože se to odehrává na jaře. Dneska třeba jsem jela do Šumperka na kontrolu, tady podél cesty všude sami tulipány, jako náhodou, že? Tak je to prostě tak všechno, ladí dohromady. No a tady zase i ty jsou symbolem lásky, že jo, jaro je lásky čas. A svlačec tady píšou, že svlačec evokuje erotické představy. Pevně se ovíjející a sladce vonící svlačec je jedním z amorových šípů. Tady píšou o povínici na chová. Povínice na chová je mladá dívka zasažená amorovým šípem přímo doprostřed srdce. Ale její vyvolený ji nebyl osudem přán, proto ji Venuše proměnila v květ. Neutišitelný milenec ji chtěl následovat i po její smrti, a tak bohyně lásky vyslyšela jeho přání a proměnila ho v šafrán. Říká se v herbáři od Bernarda Bertranda. V kouzelné moci květin se zase tvrdí, že svlačec je magickou rostlinou, připomínající, že nejniternější a nejvroucnější přání se mohou splnit, pokud si je budeme opravdově a srdečně přát. Rostlina, která nás vede k samotnému žhavému jádru našeho srdce. To je zajímavé. Já ještě nad tím svlačcem budu hodně přemýšlet. Jestli někde budu hledat, jestli nenandu nějaké, jo, to mě potom začne zajímat, jo, co to vlastně znamená, ty významy a to. Pak mě to odvede prostě úplně jinam. Taky existuje ta povínice, nachová se u nás není doma, ale my jsme ji teda doma pěstovali, ale drogy jsme z ní nedělali teda, jo. A to možná, co není, že jo, může být. Já si myslím, že se jí taky říká nebeský zvonky. My nevíme, jaký svlačec v té pohádce byl, jenom tady ještě o té povínici. Povínice posvátná je totiž slušný halucinogen. Roste na území Mexika a odtamtud oni už od starých Aztéků kolují zvěsti o tom, že je používána šamany k navození halucinogenních stavů. Vizuální halucinace, pocit omámení a fantazie, které se zdají až groteskní. Člověk tak zažívá jakýsi karneval smyslů a vjemů. Mohou za to obsažené alkaloidy v semenech. Účinek se pak podobá známé droze LSD. Jak se říkávalo, spojujete se samotným ďáblem. Prý vás zbaví zdravého rozumu. No i přesto povínici právě Aztékové považovali za posvátnou rostlinu a tvrdili, že v tom omámeném stavu docházíte ke své pravé duši. To je taky dost podstatný, proto možná ten zámek byl porostlej svlačcem a ne šipkovou růží, protože možná ten princ byl zbavený zdravýho rozumu, protože spal, že jo, jako jed mohl být taky tohodle druhu nějaké, jo, jako tam spoustu různých možností, kterýma bychom si to mohli vysvětlit. Takže hrdinka stoupila do hradu porostlého svlačcem, který zároveň ale je posvátný, že jo, když tam docházíme k té své duši. Takže má to mnoho významů a mnoho cest, kde bychom se mohli ubírat při tom výkladu. Hrdinka vstoupila do hradu porostlýho svlačcem, vrata se sama otevřela, pak zaklapla, růžový květ tam uvízla jako v pasti. Takže to fakt je podobný pohádce o šipkové růžence. No ale růžový květ je tam hledat, tam procházela těma různýma komnatama. Zase, jo, zase to může znamenat spoustu věcí. Třeba i procházení vlastníma komnatama, vlastním nitrem. A až tehdy po nějaké době tam našla toho jinocha, který měl vbodáno v nohách tisíce jehel. A já jsem si to často od toho dětství jsem si furt představovala, ty tisíce jehel v nohách. Jako jak to... Tam je napsaný, že nějací nepřátelé mu nabodali tisíce jehel do nohou. Ale zase je to pohádka, že jo? Takže metafora. A teďka proč zrovna do nohou? Jo? Proč ne někde jinde? Jo? Proč byli zrovna v těch nohách? Proč zrovna jehli? Jo? Teď jsem prostě to jako řešila, že?
No a ten třeba v té pohádce, tady v této pohádce je vlastně, se jedná o ty nohy, jo. A takže já jsem rozhodně jako hledala to vysvětlení právě v té symbolice těch nohou, ale je zajímavý, že jsem našla právě v té knižce s těma symbolama na mým symbolu mýho vlastně Jupitera, tady tento symbol, kouzelný koberec, jo, kouzelný koberec orientální symboliky. Klíčová myšlenka užití tvůrčí představivosti. Jako neustále jsem si představovala, co to asi znamená. Způsob života odmítající hektickou společenskou soutěživost a marnotratnou nadprodukci umožňuje rozvoj neulpívavého a transcendentního pochopení. Statická podlaha, koberec, na níž spočívají chodidla, symbol pochopení, se může proměnit v prostředek velkých rozletů představivosti a nadfyzického vnímání. To je jenom část toho. Takže máme tady jedno vysvětlení. Chodidla jsou symbolem pochopení. Takže zraněná chodidla u toho prince můžou znamenat taky nedostatek pochopení, ale to je zase jenom jeden z výkladů. Teďka my nevíme, jestli ty jehly jdou už od hýždí, nebo jenom od stehen, nebo od kolen dolů. Jo, tak jako předpokládáme, že až od stehen. Jo. Možná, že ty jehly symbolizují, nebo že vlastně jsou od jenom v těch nohou, takže to znamená, jenom nějak, že byl zraněný jenom v nějakém úseku nebo výseku toho svého bytí tady na té pozemské rovině. Nohy právě odpovídají u mužů existenciální rovině. Jsou nejblíže zemi. Člověk, který je zraněný na nohách, nemůže žít na zemi. Nejde mu to. Ten jungiánský výklad by třeba sváděl k tomu, že ta růžový květ vlastně léčila svého anima, svého vnitřního muže. Samozřejmě to tak může být, že ona sama byla třeba zraněná v té praktické rovině, ale já mám tu svou zkušenost. Moje zkušenost říká, že žena může vyléčit nebo léčit tu mužskou zraněnou stránku, protože to dělám ve své práci. Takže se podržím tady této roviny. Zraněný nohy pak samozřejmě znamenají, že ten člověk se nemůže hýbat, nemůže nikam jít, stojí, stagnuje. Jo? On stagnuje a nemůže sehnout, něco nechápe, neví jak, jo? Nemá víru. Třeba stehenní kosti odpovídají znamení Střelce, jim vládne Jupiter a ten vládne víře. Nemá víru třeba, jo? Nevěří, že by se něco mohlo podařit, že by nějaký krok mohl vést k nějakému úspěchu. Taky kolena znamenají, že ten člověk těm odpovídá znamení Kozoroha a Saturn. Zase zraněný kolena, to je taky z mé zkušenosti. Jo? Můžou znamenat, že ten člověk nemá pokoru. Měla jsem v terapii člověka, který měl velký problém. Jo? Velký problém se svým životem, si nevěděl rady. Ale absolutně bylo vidět, že je nesmírně arrogantní. Ale už je to dlouho, jo? To už já nevím. Prostě víc jak 10 let, co u mě byl. Ale hodně si ho pamatuju. Jo? Hodně i celý všechno to kolem dokola. Takže on nedokázal ani v té konstelaci, ani v té individuální terapii nedokázal vlastně pokleknout. Nedokázal pokleknout. I když ta terapie to vyžadovala, ta situace to vyžadovala, on to prostě neudělal. On raději vydržel dlouhou dobu naprosto neuvěřitelně nedůstojný ponižující podmínky života, než aby našel nějakou pokoru. Ale pokora, my v naší škole říkáme, že to není pokora žebráka, jo, ale je to vlastně pokora před svým vlastním, řekněme tím čistým vnitřním člověkem, nebo božstvím, nebo vlastnostma, nebo tím, co člověk vlastně je, že jsme vlastně multidimenzionální bytosti. A vlastně pokora před touto skutečností je nesmírně důležitá, protože si člověk vlastně uvědomí, jaký je on sám třeba zázrak. Jo? Jeden každý člověk. I to je probuzení. I to je součást probuzení a osvobození, že si uvědomíme, kdo jsme, že to pochopíme, procítíme, poznáme. A pak teprve třeba jako zjistíme, co to je ta pokora před tím obrovským tvůrčím božským zázrakem, kterým člověk vlastně v podstatě skutečně je.
Takže tady tomu člověku vlastně mohl být zraněný ve schopnosti té pokory, ale i sebepoznání. Může být to zranění spočívat třeba v nějaké aroganci. Může se ten člověk sebe přeceňovat. A když samozřejmě někdo sebe přeceňuje, tak naopak se může na nějaké straně vlastně podceňovat hodně hluboce. Jo? Takže jako toto jsou věci, které jsou spojené nádoby. A to, že měl nabodanou tisíce jehel od nepřátel, to může být taky samozřejmě útoky těch archontů neustále, jo? Nějaký traumata a tak dál, který zažil. To nemusí znamenat, že ten člověk doslova a do písmene spí, jo? Že leží v posteli, je přitažený prostě peřinu pod bradu. Ne. On spí tak, jak spousta lidí. Oni chodí, jí, pijou, ale přitom spí, jsou v zajetí různých programů, v zajetí těch archontů, že jo, jak jsme říkali. A ty jehly třeba mě, jo, to až jako později mě vycházely nebo přicházely takový významy, že evokují třeba tisíce a miliony zlých slov a činů, kterých se na tom Jinochovi někdo dopustil. Jo, tisíce manipulací. V historii nebo v dějinách člověka my jsme zažili strašné věci, jo. Těch traumatizací, těch genetických úprav, očkování, jedy v těle, nekonečné a neustálé útoky, které ochromují naši schopnost pohybovat se v životě, být vzhůru, žít skutečný život. Co znamenají ty zraněné nohy, toho je hrozně moc. Jo. Jako třeba já znám a teďka bych řekla autorku židovskou. Jo. Já bych zase dneska chtěla dát tomu židovství určitou poctu. Protože Židi totiž umějí skvěle zacházet s jazykem a se slovem. A dokážou popsat tisíci způsoby různé skutečnosti. A třeba o symbolice lidského těla, ale opravdu do hodně velké hloubky, píše třeba tady v téhleté knize autorka, zase nevím, jak se to čte, Enigde Sozenel. A tu mám teda skutečně velice ráda, ta mě osvětlila tolik a tolik věcí. A tady má vlastně o nohách psanou polovinu knihy, jo? Co třeba jenom má o chodidlech, jo? O lítkách, o stehnech. Evokuje tady, nebo to samozřejmě ví každý, ty maséři, kteří, teď mě vypadlo to slovo, kteří masírujou ty nohy, Patakijovi třeba. Jo, kolik je třeba na nohách akupunkturních, akupresurních bodů. Ty nohy, ty jsou vlastně jako živej obraz celého člověka, takže všude vlastně používají se třeba akupunktury. Tímhletím směrem se moje úvahy ubíraly, jo? Jako že vlastně to připomíná i ty akupunkturní jehly nabodané do toho těla, které různě pracují s energií. A takže má to hodně významu. A když si vezmeme, co všechno na těch chodidlech, ale nejenom na chodidlech. Jo? Já to jako masíruju, taky nohy, taky to dělám, nebo dřív jsem to dělala, teď se pomalu úplně jako ta moje klientela se proměnila. Ve směr, té psychoterapie, že takže lidi míň už chodí na masáž, třeba, že by si chtěli nechat namasírovat vyloženě ty nohy a ty body a tak. Ale já to pracuju opravdu trošku jinak už teď. Ale vím, co za body jsou kde, jo, kolik jich je jako všude kolem kotníku, jo, až prostě co se kde masíruje, co kde má jaký význam, jo. Takže ono je to fakt, jako když člověk by šel do hloubky, tak ten člověk je fakt skutečně hodně zraněný, pokud má takhle jako nabodaný tisíc jehel v nohách a nemůže prostě kupředu. A v podstatě to koleno, když se podíváme už jenom na to koleno, ukazuje směr. Já jsem schválně studovala, jak kdo chodí. Jo? Jsem se koukala, jak chodí dcera, jak chodí, já nevím, lidi. Tady dneska zrovna jsem se koukala, jak chodí paní, co si brala ode mě ty doklady na kontrolu. Takže to koleno je vlastně první, který vyjde nějakým vytčeným směrem. Jo? Takže symbolizuje i pokoru třeba k něčemu většímu, než jsme my. Jo? A to chodidlo, lítko, že jo, zase odpovídá vodnáři, taky vládne Saturn. Jo? To mi je to hodně, hodně o pokoře. Takže je toho mnoho. Jo? Zraněný nohy muže symbolizují nemožnost zaujmout místo v tomto světě.
jít do vnějšího světa, dobývat ho, budovat svoje království, svoje postavení, objevovat vůbec svůj svět, protože ty nohy nás prostě nesou a přivádějí nás k tomu pohybu. Jimi vlastně vymezujeme, vykrokováváme svůj prostor, vymezujeme, takže je to i o hranicích, všechno. No ale tak jako to mohli tu půlku knížky, co tady ona jako se psala, nebo co víme my, to by bylo zase na několik pořadů. Takže jenom jsem chtěla trošičku naznačit směr. Já jsem se tady mezi tím mrknul na internet a píše se tady k tomu, že to je projímadlo. Na těch i kořenů se dříve používalo pro projímavých čajů. Dále podporuje ve směsích zvýšení vylučování žluče, zlepšuje peristaltiku střev, působí močopudně a protihorečnatě. V magii byl květ z vlačce přidáván do kadidla při svěcení. V křesťanské tradici je zasvěcen paně Marii a v květomluvě znamená prchavou radost. Je to silně popínavý plevel. Nejúčinnější údajně bývají ty kořeny, které jsou hůře dostupné, což taky bývá často symbolika. A z toho energetického hlediska, jako já si pamatuju, když jsem dělal třeba očisty lidem nebo takhle, tak poměrně hodně často bylo zablokovaná energie právě v okolí jakoby chodidel, jako dole, jako když si člověk představí, jako když mu něco přitéká a prostě ze spod už to neodtéká. Jo, takže taky tam vnímám nějakou spojenost s tím kořenem. A ve většině případů je fascinující, až kolikrát vlastně ty nejléčivější a nejsilnější bylinky jsou považovány často za plevel. Jo, je to takový jako handlivý označení. Přitom je to i krásná rostlina, co jsem koukal. Dokonce jsou některý tříbary a že se jí těžko zbavuje. Takže určitě taková ta srdnatost bych tam jako vnímal. Jasně, Má to sílu prostě, jako by ta rostlina sama o sobě a to pojmenování plevel mě přijde jako, fakt zbytečně jako handlivý, až takový, nerozumím tomu moc. Myslím, že když jsme se přestali naučit využívat ten potenciál, k čemu všemu to je dobrý, měli jsme za to, že to je zbytečný a pak asi vzniklo to pojmenování, jako že to je plevel, že to je vlastně k ničemu a že je nejlepší se toho zbavit. Jinak je podívačky, jestli můžu, ta tady napsala docela zajímavou takovou úvahu k tomu. Svlačec omotávající temný les a následně vonící může být uzamčení temné stránky duše. Nalhávání si, že vše je v pořádku. Dívka se musí prodrat přes ten svlačec, i když se ulepí a obalí svlačec kulič dál to nepokračuje. No, tak jako ono by stačilo, kdybychom se zabývali tím svlačcem. Děkuju Lence za komentář. A jako opravdu bych chtěla vyzvat, pokud to někoho zajímá, jako podívejte se na ty, protože v každé pohádce, když tam jsou nějaké ty květiny nebo rostliny nebo zvířata, nebo to všechno má svůj význam a všechno je to vypovídající. A hodně to napomůže vlastně pochopit pravý význam té pohádky jako takové. No a i tomu sdělení. No a tady můžeme pokračovat, Járo, pak k něčemu ještě vyzvu. Růžový květ. Mě jenom fascinoval, bych chtěl říct ten tulipán. Jako za první tam je ten pán, jak jsi to četla, jsi to zmínila, tak rovnou jako opravdu jako by ta symbolika toho protějšku k té růži za mě byl úplně jako přesný. Tě, to mě to se mi líbí. Jestli mi tam líbí to tulení, jako že tam je tulipán. Ne, to volá se. No. Volá se o osvobození, asi to patří k sobě, ty dvě témata. Takže jo, já si třeba si vzpomínám na toho jednoho pána, který přišel, jak mě vypočítával všechny ty traumata, kolik toho bylo kapku po kapce, kolik křivd, ublížení, zranění si musel vystát, aby ztratil úplně tu svou mužskou sílu. A co potom vlastně stačilo, aby ji zase jak kdyby nahodil a procítil. Jo? Ale tak já budu pokračovat. Růžový květ na nic nečekala, princ ležel na koberci, tak sedla teda k němu na zem a ranka za rankou vytahovala jehly a pomazávala balšámem. Tam je napsaný balšámem. Možná to znamená, že postupně léčila jedno zranění za druhým, jedno trauma za druhým a pomazávala drahým olejem. Předpokládám, že to je olej. I toto léčení v podstatě mohlo trvat dlouhý roky. Mohlo probíhat různýma terapeutickýma technikama, rozhovory, masáže, ty se nabízejí, my děláme, že jo, konstelace, různý jiný biodynamický vlastně způsoby práce, tak když klient chce, že přikládání rukou, možností je mnoho. A já jsem teda samozřejmě zkoumala ten olej. Jsem si vzpomněla, že kdysi dávno, když jsem chodila si popovídat s bratrem Lvem,
tak jsme se bavili, už nevím, jak na to došlo, o oleji. A on donesl olej, který mu říkal balšám. A dal mě čichnout. A to byla tak intenzivní, koncentrovaná vůně, že jsem nikdy předtím i nikdy potom vůbec nic takového nečichala. A ten den jsem byla celý den jsem se vznášela někde tady u stropu. Jo. A ještě večer se mě točila hlava a nemohla jsem jak kdyby dolů. Jo. Já jsem se cítila jak balónek nějaký. A jako do večera jsem prostě nemohla dolů, musela jsem se sjet z toho čichnutí jenom vyspat vyloženě. Jo. Tak jsem si říkala, co oni teda jako mají ty katolíci, že jo, jak dělají ty své obřady a tak. No opravdu silná omamná vůně to byla a opravdu byla pozvedávající, povznášející až někde do výšin, protože vůně toto mohou. No a potom ještě mě i pan Kozák ukazoval nějaký olej, nějaký balzám, ale to nebylo ono, jo, to tak nevonělo. No a tak jsem samozřejmě zase hledala balšám, že jo, no protože ona patrně použitím toho balšámu pomohla vlastně po zdvihnutí vyléčit toho prince. A jako v podstatě jsem to nenašla. Našla jsem nějaký gurdžun, nebo něco, tak bylo asi to, co jsem čichala u pana Kozáka. Si tak matně vzpomínám. Jo, takže to taky jako, já se na to dívám, tady oni píšou, že pomáhá, že tady ten olej pomáhá k eliminaci většiny kožních problémů, zejména ekzému, psoriázy, chronických respiračních chorob, například astmatu, bronchitidy a tak dál. Také stimuluje srdeční činnost, zvyšuje krevní tlak. Díky svým protizánětlivým antiseptickým a protiplísňovým účinkům hojí drobná poranění, potlačuje růst mikrobů, plísní a kvasinek. Na emoční a psychické úrovni gurdžun navozuje pocit tepla, klidu a bezpečí, podporuje kreativitu, pozitivní myšlení, odstraňuje stavy úzkosti, napětí a stresu. Hloubkově očišťuje tělo i mysl. A já jsem potom taky jako objevila, že balšám se říká lidově mátě. Existuje třeba maří list balšámový, a ta zase to balšám odkazuje u toho mařího listu, to jsem pěstovala, než mě to vymrzlo, vlastně k mátě, zase k mátě. A máta má taky úžasný zázračný účinky. A já si pamatuju, Járo, že ty jsi jednou o mátě mluvil v nějakým svým vysílání. A máta účinkuje na stres, depresi, je stimulantem, uvolňuje tělo, sklidňuje mysl, zlepšuje náladu, povzbudí, bojuje proti úzkostným stavům, uklidňuje výbušné a podrážděné temperamenty, mírní projevy šoku. Může být používán, nebo tam ten olej, jako chladicí olej pro bolavé svaly při revmatismu, artritidě, bolestech kloubů. Chladicí vlastnost je taky příjemná při léčbě spálení sluncem. Osvěžuje mysl, bojuje proti vyčerpání a nedostatku koncentrace. Mátový olej čistí mysl, napomáhá koncentraci, pomáhá soustředit se na daný záměr, taky důležitý. Používá se při ochranných a očistných rituálech. To jsi říkal, no, tady takovéhle věci si pamatuju k meditaci. Čistí vzduch od přetrvávajících emocí. Taky hodně důležitý. Odstraňuje iracionální strachy. Je skvělým pomocníkem při hledání směru a jasnosti duše. No, takže balšám. Jo, i tady tohle toto bychom mohli vlastně jít tímto směrem, proč růžový květ léčila toho prince balšámem. No a teď dochází k zápletce. Do hry vstupuje cizí lstivá dívka. A růžový květ, to je zajímavý, v té pohádce si ji sama přivolá. Ona si ji sama vyprosí na vůdci karavany. Je už unavená a nemůže už dál, což se vlastně terapeutce třeba nebo ženě, která zachraňuje svý bratry, snadno může stát, že je prostě unavená. Jo? Vzpomeňme třeba na Bohdanku, která z únavy nestihla zašít vlastně 7 stehů a bratřičkovi pak rostlo na rameni 7 pírek. No je mnoho pohádek, to je skoro pravidlo, kde je zaměněn skutečný zachránce s podvodníkem, což se týká i těch ženských hrdinek. Prince probudil, byl vyléčený, otevřel oči, ale uviděl cizí dívku, která se prohlásila zachránkyní a princ jí uvěřil. V životě se stává hodně často, že někdo někoho léčí, pomáhá mu, snaží se ho probudit, něco ho naučit, posunout, ale když se to potom konečně podaří, a to je v mnoha oborech, jo, to je třeba jako někdo něco buduje, nějakou firmu, co s toho mám taky mezi klientama,
Jo, do terapie přijdou třeba toho druhu. Jo, jsem s manželem začala podnikat, vybudovali jsme firmu, on si pak našel mladší model, teď jako ona všechno slízla jako tu smetanu, ke všemu přišla a tak dál. I takovýho muže jsem tam měla jednoho, teď si úplně přesně nespomenu, jak to tam bylo. No to je jedno, nebudu vzpomínat, nebo se to do toho zamotám. Takže to známe vlastně z té skutečnosti, jo, to je prostě realita, moc dobře. A asi tomu ani nejde mnohdy zabránit. Ale to je taky určitý aspekt té malé mořské vily, ke které se možná dostaneme, která zachrání prince, ale vezme si ho prostě nějaká jiná. Ale tam se tomu nedalo zabránit, protože ta malá mořská vila je jiný případ. Ta není lidská bytost, která je to bytost, která se inkarnovala z lásky, ale ještě neměla schopnost mluvit, nemohla komunikovat. Ještě k tomu probuzení. My máme mnoho stupňů probuzení, že jo? My to známe ten politický stupeň, jo? Když zjistíme, že média politici nám lžou, že je tu nějaký deep state, jo? Že tu je zneužívání dětí a tak dál. Jo, tohle to, co jsem už všechno povídala kdysi, obchod s dětmi, jo? Že veškerému bohatství vládnou třeba dvě firmy. BlackRock a Vanguard. Je toho mnoho, ale máme tu další stupně a to je třeba zjištění, že za vším vlastně tím děním je nějaká nehmotná, nemateriální moc, jo, bytosti z jiné dimenze, třeba ty archonti, ale potom, že je tady nějaký i duch, jo, duch, který to tady vlastně taky řídí a je ještě nad těma negativníma, řekněme, bytostma. Ale člověk potom v tom probuzení zjistí, že má velkou moc, jo? Že on sám jako lidská bytost má obrovskou moc a probouzí se do vlastní moci a pomalu si ochytává, jak vlastně na ní, že ten čistý vnitřní člověk je fakt světelná bytost, čistá od parazitů a ta je vlastně fakt obrovsky silná a mocná. A jsme to my a nevíme to. Do toho to se probouzíme. My vlastně nevíme, kdo jsme. Možná jsme bytosti z nebes, který se tady inkarnovali z lásky k lidským bytostem. A čekalo nás tady třeba trpký zklamání, ale i hodně cenný zkušenost. Hodně cenný zkušeností. Třeba lidi, co jsou v naší skupině výukové, procházejí nekonečnou sérii probuzení. To jsou tolik úrovní a tolik levelů probuzení. Protože s tím léčením traumat a vlastně nabírání síly a energie jsou dostupné další a další dimenze vědění a poznání. A vzpomínáme si na minulý životy, rekonstruujeme dějiny, nacházíme pravdu o sobě, o světě. Proč jsme tady, proč jsme sem přišli, proč jsme sem původně přišli. Já jako nevím, kde toto končí. Jo? A ti, kdo jsou prostě to poznání těch různých levelů a úrovní je nekonečný. Ale zajímavý je, k čemu jsem došla, že vlastně ta naše komunikační schopnost tohleto vyjádřit je velice omezená. Ale nechtěla jsem teďka o tom mluvit. My vlastně jako díky té traumatizaci, deformaci nemůžeme k jistým dimenzím poznání vůbec dojít. A dojdeme k ním až právě s léčením a s prací na sobě. Já jsem třeba nikdy nechápala, proč se furt říká nesuďte, jo? A myslela jsem si, že nemáme soudit proto, abychom nebyli my sami souzeni, jo? Ale my nemáme soudit prostě proto, protože pokud my někoho soudíme, odsuzujeme, tak některé informace od zdroje prostě nedostaneme. No, to jsem nikdy nevěděla. Ale jako ve výcviku jsem se tohleto dověděla, stejně jako mnoho dalších vlastně informací. Tohle to bylo pro mě velikým překvapením, že dostaneme, pokud přestaneme soudit a odsuzovat, dostaneme další a další dávky informací, ke kterým jinak nemáme přístup. Jo? Takže vidět, jak my jsme omezení ve svým poznání, ani to vlastně nevíme. A já sama o sobě vlastně neustále, každý den nacházím kolem sebe v životě nekonečný důkazy, vlastně hmatatelný, jak jsme zamotaný v tom egregoru, tém jehovovským řekněme. A to i ti, do kterých by to člověk opravdu neřekl, ale taky existuje mocná síla, která nás od tohoto egregoru prostě odpojuje, která nás některý lidi vzdaluje a odtahuje. Jo, i to jsem vlastně na to přišla, že už tato síla mě začala odpojovat od tohoto egregoru už dávno. Jo? A prostě jsem byla překvapená, že jsem to nepochopila, až třeba v sobotu jsem to pochopila, nebo v pátek, nebo kdy.
jo? Že už to začalo před mnoha letama. A já jsem to vůbec nepochopila. A to jsem v jedné minulé inkarnaci byla židovka. A možná mám, jako je možný, že tam jako něco i v tom rodu bylo, ale taky cítím ten tah pryč z tohoto vlivu. Jo, vůbec toho nelituju, vůbec. I toto je vlastně součástí toho nekonečného probouzení. Růžový květ si vlastně tu svou cizí lstivou dívku sama povolala do života. A my nemáme nikdy v životě žádného nepřítele než takového, kterého si sami přivoláme, který zobrazuje určitý aspekt nás samých. A pokud se dostala lstivá dívka růžovému květu do života, buď měla ta růžový květ lstivost a nějakou takovou tu energii v sobě, nebo se měla naučit s těmato vlastnostma a energiema zacházet, seznámit se s nima a naučit se bránit. Třeba, jo, jako jsou různý důvody, proč si někoho takového přitáhneme do života. Kdokoliv má v životě nějaký nepřátelé, je tomu tak proto, že z toho má se tě nějak poučit, naučit se bránit, najít řešení, posílit se a něco udělat. Vždycky potom zjistí, že to k něčemu bylo důležitý, aby prostě se naučil řešit nějaké problémy, identifikovat, proč máme tady tento problém, jak jsme se k tomu dostali, k čemu to slouží. Samozřejmě jsem už říkala, že je mnoho možností a způsobů a vždycky jde o rozpoznání a vyřešení vlastně nějaké stínové stránky nás samotných. Takže tady bych řekla, lstivá dívka byla vlastně tím doplňkem toho růžového květu. Že ona si vlastně měla něco pochopit, poznat. A ten princ taky samozřejmě jinou, že jo. Taky zase, jo, uvážit činnost parazita, který dělá všechno pro to, aby rozdělil lidi, kteří k sobě patří a kteří se mají mít rádi. To jsem taky pochopila v průběhu té práce, jak parazit nenávidí lásku, jako všeho druhu. A to jsem u Ali o tom mluvila. Nesnese partnerství, přátelství, jakoukoliv ryzost vztahu čistého člověka k druhému člověku, toho světelného aspektu, tak jakmile hrozí takový nějaký vztah, tak už mezi ně skočí ten parazit. A to je skoro pravidelně. Ať už prostřednictvím přehmatů ve vztahu nějakých vlastních sporů, konfliktů, a taky mohou do toho vztahu zasahovat ostatní. Třeba v pohádce Boženy Němcové zlatý kolovrát ve snu do brunce skočí mezi ní a jejího milého černá kočka a zatne jí drápy do prsou. Takže ona už tuší taky, že má teda jako našla toho svého milého, ale budou překážky, budou problémy. No a samozřejmě Jinoch tam má taky co dělat. Nevěřil tomu srdci, svým pocitům a skoro to dopadlo, že si vzal tu zlou a lstivou ženu a potýkal se po zbytek života prostě, ale zase mohl na konci skončit s těma jehlama v nohách. A naštěstí růžový květ prokázala taky svou určitou lstivost, že řekla princi, aby jí on přinesl planoucí kámen. Spustila vlastně nějaký záchranný systém. Pokud chceme spáchat skutečně sebevraždu, tak většinou o tom moc nikomu neříkáme. To se jenom tak jako vždycky mimo děk prozradí. Nikoho do toho nezatahujeme. Ale růžový květ řekla princi o kámen, což taky znamená, že o něm věděla. Ona byla hodně moudrá, vědomá, skutečně věděla spoustu věcí i o existenci tohoto zvláštního předmětu, který vlastně byl metaforou, měl tu zázračnou vlastnost, že pokud mu někdo svěřoval svoje skutečně hluboké utrpení, kámen začal žhnout a pokud utrpení dostoupilo vrcholu, kámen se rozhořel. To se mě taky vždycky hrozně líbilo, jak tam prostě jsem si představovala ten proud toho ohně, jak kdyby to utrpení aktivovalo nějakou zvláštní energii v tom kamenu, který se tím jakoby nabíjel, že jo? Jako zajímavé, že je spoustu představ kolem toho. A vlastně to utrpení, až dostoupí vrcholu, umožní pak člověku vrhnout se do těch plamenů a proměnit sebe sama v popel. Mně to přijde takový jako hodně zajímavý, očistný. Já nevím, jestli je takovej kámen výmysl nebo má nějakou oporu v mytologii. Já jsem si vzpomněla taky na ten Čintamány, že jo, a Black Goo, což by měly být černý kameny, který se živí lidským utrpením. Čím víc utrpení, tím líp. Ale nevím, že by se jako rozhořeli při nějaké dávce až plameným ohněm, aby bylo možné do něj skočit. To nevím. Nicméně růžový květ byla tak trochu lstivá, Jinochovi o kámen řekla a aspoň podvědomně musela tušit, že on bude zvědavej a poptá se teda, jako, co to jako je.
A tím ho možná trošku manipulovala, jako jo, aby se někde schoval a poslouchal. Akorát jako tady je potřeba říct, že my jsme na hlubinné rovině vlastně všichni propojení a všichni o sobě všechno víme. Můžeme o sobě všechno vědět. A pokud máme metodu, jak se dozvědět, co potřebujeme a jsme dostatečně čistí, tak dostaneme ty informace i do vědomí. Takže ona mohla na nějaké rovině vědět, že on k ní chová něžný city, ale že je jenom manipulovaný slovy té lstivé dívky a věří spíš slovům, než svým pocitům a intuici. Takových je nás, že jo, mraky, že věříme slovům, nebo jim dáváme příliš velký význam, nebo zase příliš malý význam, jo, nezachytíme slova, které jsou důležitý. Jo, věříme slovům, které zakrývají pravdu, ale těm, kteří tu pravdu říkají, třeba jako úplně pominem, jo, to jsou všechno takové různé rezonance. Za slova totiž odpovídá Merkur, posel Bohu, ale kdo zná mytologii, ví, že je teda jako taky může být úžasný, skvělý básník, ale taky pěkný podvodník a hajzlík, že jo. Takže Jinoch taky není schopen, bojí se dát najevo svoje city, utajuje je, nemluví o nich. Ale v jakýmkoliv systému vždycky cítíme ty tajnosti. Jo? Ty jsou vždycky, jo? Takže tam by se něco tam dělo, jo? Mezi něma třema. A pokud někdo utajuje nějaký city, dřív či později to vyjde najevo, jo? Nějakým způsobem. A on ten princip, že vlastně... To je taky Jehova egregor. První něco udělá, vykoná, ale pak přijde někdo druhej a přisvojí si výsledky jeho práce, jak to udělala ta lstivá dívka, a zdědí, co měl zdědit první, je vlastně taky jako hodně zachyceno v Biblii, jo, kde najdete příklady toho, že vždycky až ten druhej podle Bible je nějakým podvodnickým a podrazáckým způsobem vlastně dědic, jo, přijde k výsledkům práce někoho jiného nebo přisvojí si práva, které náležely někomu dalšímu. Jehova třeba zhledne na Abela, který byl druhorozený, že jo. Jákob připraví o dědictví prvorozeného Ezau, ještě za pomoci lstivé matky. Jo, ještě tu mám příklad, no, ale to bych jako toho, teď si nespomenu na správný ty jména, takže já to radši nebudu říkat. Když se vlastně jako prvorozený měl narodit jeden a ještě v dělo a vlastně Támar nebo kdo mu dal na ruku červenou nitku a nějakým zvláštním podvodným způsobem ještě v děloze se vlastně narodil ten druhorozený. Jo. Takže to, je jako, to jsou takové vtipnosti, kterých je ta Bible plná, že jak kdyby součástí toho Jehova egregoru je vlastně, že ten druhej jakoby se chopí toho, co náleží tomu prvnímu. O tom pan Kozák. Jo, já bych ho chtěl, jo, to je důležitá věc, taky na celý vypovídání. A tady se taky jako mohlo něco takového stát, ale nevyšlo to naštěstí. Jo? No, takže je to v mnoha pohádkách. No. Máme tady velkou civilizaci sluneční, která předcházela tady této naší, která byla následovaná lunární. Takže máme v Biblii, v pohádkách, jako je to všude zobrazený. Protože to bylo nejspíš evolučně nutné, aby to vzniklo. Jo? Aby si určitá civilizace nebo určitý někdo přisvojil dědictví nebo práci někoho toho prvního. A bylo to asi důležité kvůli tomu, kvůli egu, že jo? A aby vzniklo já jsem a tak dál. Ale taky bylo možná to království původní svěřeno kvůli tomu těm Židům, kteří to vlastně tady vedli a vedou, abychom se naučili jazyku, abychom se naučili mluvit, abychom se naučili vyjadřovat skutečnosti, sebevyjádření. Ale zároveň jsme se měli možná naučit vypořádat se s klamem, lhaním, podváděním, podrazy, zneužíváním. A měli jsme uvidět parazita, jak funguje, že jo, jak pracuje skrze ego, skrze jazyk. To čeká ještě mnoho lidí, že si to vlastně budou uvědomovat. Skrze slova, řeč, věty, knihy. Jo? A třeba Židům to jde hodně dobře. Jo? Oni umí psát, mluvit, hrát, jsou skvělí herci, mediálně jsou vynikající. Ale všechno, právě tady toto, co jsme se učili tomu jazyku, a řeči,
způsobům, různým způsobům, jak vyjadřovat vnitřní skutečnosti. A toho jde i zneužít, ale jde toho i využít. A to je vlastně, toto je to pole, kde ten parazit se dobře udrží, kde vlastně on funguje nejlíp. Takže zpět. Růžový květ si teda nechala přinést planoucí kámen, dala ho do místnosti a začala mu svěřovat všechno svoje utrpení, všechno trápení, křivdu, podrazí. A kámen to všechno vstřebal, živil se tím utrpením, všechno do sebe nasál a čím víc toho utrpení bylo, tím víc se rozhoříval, ožíval, až z něho vytryskl proud očistného ohně. Ohnívej sloup, v němž bylo možno třeba zhořet na prášek, kdyby se do něj člověk vrhnul. Ale nestalo se tak. Jinou dívku zachránil, vzal si ji a jsou šťastní, až dokud neumřeli. A mně se ten moment, kdy růžový květ věděla o planoucím kameni a nechala si z toho z nejužší uličky, z nejtemnějšího krámku, který nejmenší, který nikdy od nejstaršího prodejce, který na světě byl, si ho nechala přinést a začala mu svěřovat svá nejniternější tajemství a svoje utrpení. A on odpovídal tím, že začal žhnout. Mně to přijde nesmírně osvobozující proces samo o sobě, že někdo tady odpovídá na naše utrpení, naše trápení. Jo, že to naše trápení tady někoho živí, až je toho hodně, začne to hořet, jo? Začne to plát. Je to jakýsi vztah mezi touto silou a člověkem. Až je toho utrpení příliš, vyšlehne plamen, všechno spálí, slzy osuší a možná vlastně ani není nutný, aby se člověk do těch plamenů vrhnul jako sám. No ale to se samozřejmě, pokud člověk prochází určitým procesem, teda samostane, jo? Že jak kdyby začne hořet se vnitř. A tím se očistí, jo? Jako je to hodně očistný a hodně osvobozující. Pokud je to dobré a duchovně založený člověk a utrpení dostoupilo vrcholu a člověk jde do toho, neskrývá, netají ani sám před sebou a pustí se do čistění těch zrad a křivt i s pomocí jazyka, jo, řeči, že o tom mluví, pustí se do toho s pomocí vztahu, byť je to vztah třeba s člověkem nebo s živým kamenem třeba, může nakonec nechat hořet svůj vlastní oheň ve svém srdci. Mně to přišlo jako, někdy jsem si říkala, proč on ji nenechal do toho ohně skočit, že jo, to ještě asi nebylo jako potřeba úplně, ale jo, jsou to otázky, na které třeba já zrovna nemám odpovědi, ale prostě znám ten pocit toho ohně, když člověk začne jako hořet. Jo. Jednou zrodí, vlastně ten oheň zrodí, může zrodit úplně novýho člověka. Možná té dívce planoucí kámen pomohl objevit vlastní oheň v sobě, jo, a třeba pouštní otcové říkají, když se ptáte, co můžete ještě udělat, co můžeme ještě udělat, tak pouštní otcové řeknou, vy můžete ještě sami hořet. Jo, to je takový zvláštní, co jsem našla v jednom textu zajímavý, že je důležitý vlastně roznítit oheň v sobě. Jo, říká se třeba vrhnout se do plamenu vášně. Jo? To neznamená, že člověk skočí do nějakého kamene. Že jo? Takže až proběhl ten ohnivý proces, teprve potom vystoupil Jinoch a dívku zachránil před s nějakým zničením. A v životě taky můžeme vidět, člověk tak dlouho trpí a zoufá si, až je toho příliš, tak možná splane nějaká vášeň z druhé strany. Že? A někdo někoho zabije nebo znásilní. Takže je tady zase možnost úvah nějakých mezi tím utrpením, dlouhodobým utrpením, neustálým dehonestováním někoho. Až prostě ten člověk splane a něco provede. Jo? Že zabije někoho, znásilní, provede nějaký násilí, splane válka, dlouhodobý utrpení na nějaké straně. Jo? Když někdo někoho neustále dehonestuje, napadá, jo? Útočí na něj a ten někdo se potom rozhodne, že teda jde do války a spustí proces ohnivej. Takže vidíme to, můžeme to vidět samozřejmě kolem sebe. Takže tady došlo k očistnému procesu mezi dívkou a Jinochem. A navzájem se vlastně vyléčili, že jo. Možná ta dívčina řeč Jinocha vyléčila. A i kdyby třeba nenaslouchal, ale někde na hlubinné úrovni by slyšel a pak třeba teda konečně vyjádřil, co k ní cítí. No, takže tak, no. Tak
Paráda, mě tam hned první teda u toho černého kamene napadl ten šungit, jo. Já ho tady zrovna mám po ruce, to je poměrně černý kámen, já mám tady tu pyramidku. A mě tam evokovalo ten pocit, že vlastně ten šungit funguje, asi to bude spousta lidí znát, je to jeden za mě z nejsilnějších kamenů, který právě jako absorbuje tu negativní energii. Je zvláštní, že se z něj třeba vyrábějí talismany a když ho nosíte opravdu fyzicky na těle, tak on se čím dál tím víc jako zahřejvá. Když je opravdu už plný té negativní energie a potřebuje toho očistit, on je opravdu vysloveně horkej. To je u něj jako velice zajímavý, že tam mě to evokovalo ten pocit, že to může být, že vlastně nějakým způsobem se zbavujeme, dejme tomu toho stínu nebo toho špatného, ten kámen to vlastně pohlcuje, ale když je toho velké množství, tak splané a vlastně nás donutí do toho ten stín v podstatě integrovat, který máme tendence buď popírat, anebo ho vytěsňovat tím, že se ho jako zbavujeme. Jo, zatímco ten proces nám ukazuje, že to je dočasné a pokud to vlastně překročí nějakou určitou mez, tak nám nic jiného, než ta integrace vlastně nebude platná, bude to, nebo já jsem takhle aspoň byl jako vedený tou praxí v tom životě, že ten stín můžu potlačovat, jak dlouho chci, do nějaký doby, ale když je to prostě příliš, tak on se ozve, protože v něm zároveň vždycky tkví ten potenciál toho člověka, že jo, nebo té duše, jo, je to zrcadlo, ta nepřijímaná část, nebo ta popíraná. Ten čudit mi v tomhle přijde docela hezky, jako přirovnání, pravděpodobně tím nebyl asi myšlen, že jo, ale mně se to docela líbí. Tak jako každý si nachází ty významy, že jo, který vlastně mu odpovídá. Od toho to je. No. Já jsem si tady udělal jednu poznámku, protože já jsem nedávno narazil na zajímavý citát, který jsem nikdy neslyšel. A on je takovej zvláštní, ale byl opravdu jako úderný. Já jsem si ho tady přepsal a zněl, jak si jednou zničíš pověst, konečně můžeš žít svobodně. Mě to tam do nějaký té pasáže, co si zmiňovala, opravdu jako sedlo, už si nepamatuju konkrétně jako do který, protože tam je vidět, jak je důležitá ta osobní důležitost vlastně, aby zmizela. A já jsem si uvědomil, že i vlastní praxí jsem v podstatě nevědomě tady to vlastně udělal. Že já jsem o sobě začal mluvit právě o té minulosti, jaký jsem byl idiot a co furt dělám za blbosti a podobné jako věci. Tím jsem se v podstatě jako přestal jsem lpět na nějaký vlastně jako pověsky nebo na něčem takovým, kde člověk s tou kůží na trh, jak se vlastně říká. Ale ono to funguje vlastně oboustranně i v rámci jako bezpečí, protože pravděpodobně asi nikdo nenajde nějakou zbraň, kterou by na mě jako vytáhl, jo, v rámci nějaký minulosti. Jako, no, ty jsi dělal tamhle, říkám, no to vím, to o tom jsem tady mluvil už dávno, jako, to si na nic novýho jako nepřišel. Jo, je to v podstatě jako zajímavý princip, že tenhle citát mě zaujal a jenom jsem si ho tady napsal, abych ho mohl jako zmínit, protože on vypadá, že není tak nějak jako moudrý, ale přitom si myslím, že jde hodně do hloubky. Ale je to pravda, on podobně se třeba vyjadřuje Charles Bukowski, jo, spisovatel, anebo Jalom, židovský psychoterapeut, zase jako, já mám, mě ty židi dneska přichází, jo, hlavně v dobrým, teda jako jo, že ten zase říkal, že čest, věrnost, svědomitost, to jsou nejspolehlivější brány našeho vězení. Že jako něco podobného, jako jo, že jako napřed se musíme zbavit určitých jako něčeho, čemu my říkáme ctnosti a potom se teprve osvobodí. Jo. Pak nás to teprve osvobodí. Já jsem si vzpomněl na film Osmá míle, což vlastně vypovídá o životě Eminema, jednoho jako repera, jeden kdysi z mých oblíbených filmů. A já nevím, jestli jsem někde nevědomě tím byl možná inspirovaný, ale omlouvám se za spoiler, kdyby to nikdo neviděl, klidně si to puste, pokud to neznáte, je to zajímavý příběh. Tak vlastně tam jde o to, že oni mezi sebou jako repeři v podstatě jako válčejí, kdo druhýho víc jako urazí a zesměšní. A ten, kdo jako vyhrál a ten druhý už nemá protiargument, tak jako prohrál. Jo? A v tomhle jako fungovaly v podstatě rap battle, jakože proti sobě soupeřili vlastně jako slovem a používali na sebe většinou, že na sebe vytahovali urážky a podobné věci. A on vlastně v tom finále toho betlu udělal pravej opak. A než aby začal vlastně nadávat na toho protivníka, tak začal jako mluvit o sobě. Jo, jsem prostě idiot, jsem prostě vyrostcem na ulici, jo, podvádí mě moje stará a takhle. A vlastně na sebe vyblácal úplně všechno. A pak mu dal ten mikrofon a říká, a ty tím řekni něco, co jsem ještě já neřekl. A on neměl vlastně co říct a tím vlastně jako vyhrál. Jo, říkám, nevím, jestli to někdy podvědomě byla třeba nějaká moje motivace k tomuhle jednání. Já si myslím, že spíš to u mě pramenilo z pozice strachu. Jo, tím, že člověk začne nějak třeba vystupovat veřejně nebo tak, tak aby na mě nikdo nevytáhl nějakou špínu, tak mi přišlo smysluplnější na sebe vytáhat sám, i s tím, když to má člověk zpracovaný a opravdu se za to nestydí, vnímá to jako určitou zkušenost nebo nějaký posun v tom životě a už z toho opravdu staví, je to jako ten hnůj toho života, kdy sice toho dost pohnojil, ale proto může mít úžasnou úrodu. Tak někdo připravil vlastně jako smysluplný postup. A spoustu lidí tohle doporučují, když mají nějaký takový ty démony jakoby skrytý, který chtějí, aby nikdo neviděl. A my v těch terapiích se k ním třeba jako dopátráme. Že? Tak říkám, a teď to, co jste se snažili před celým světem tajit, tak jděte a hrdě to hlaste do toho světa.
že jste takový. A ono je zvláštní, než aby to lidi rozdělovalo, kdy mají člověk pocit, že někdo na mě něco přijde a on mě pak nebude mít rád nebo mě zavrhne, tak velice často naopak zjistíme, že on nás to spojuje. Protože tam nějaký takovýhle škraloupek ve většině případů nosí každý. A najednou, když nám někdo ukáže svůj škraloupek a my řekneme, je, ty tam máš stejný škraloupek jako já, tak vlastně můžeme někde v tom stínu paradoxně nacházet něco společného a potom na tom docela dobře jako budovat. Mně přijde jaký takový jako fascinující a funguje to skvěle jako terapeuticky, když opravdu ty tabu přestaneme jako vytěsňovat anebo jako dělat, že neexistují, ale dáme opravdu ven do toho vědomí, přestaneme se za ně stydět, začneme o nich mluvit, tak zjistíme pravý opak. Ne, že nás lidi kvůli tomu nebudou mít rádi, ale že se nás buď začnou vážit za naši upřímnost, anebo právě nás to s nima zblíží, protože mají stejný škraloupy třeba jakoby v té minulosti nebo v tom životě vlastně taky. Takový zvláštní. To je přesně, jak jsi zmiňovala toho Bukovského. Myslím, že na tohle taky poukazuje, že to je vlastně ve skutečnosti past. Jo, a když se podíváme celospolečensky na tu situaci, tak to odráží úplně přesně v tady tom. Jo. Všichni se máme rádi, všichni jsme na sebe upřímní, všichni se podporujeme navzájem a takhle. A pak, když se podíváme z nějakého odstupu, on to ve finále tak asi nebude úplně, že jo. Naopak, jeden z druhým manipulujeme a tak dále a tak dále. To mi přijde zajímavý. No je to jako dobrý, že to zaznělo tady, protože já v tom taky samozřejmě jako musím dodržovat etiku terapeuta, že jo, ale jako taky v tom spatřuju v obrovskou sílu, jo? Tady právě v té upřímnosti a v té pravdě a tady tohle, když člověk, jak to působí úlevně, když to člověk na sebe třeba řekne, jo, být v chráněném prostředí, jo, ale jak říkám, no je v tom něco hodně, hodně, a já teďka nechci mluvit vůbec o tom levelu dobro-zlo, jo, ale chtěla bych jenom teďka zmínit ten level té energie, kterou to v sobě má, jo, že jakoby potenciál obrovský, který člověka šokuje někdy až, jo, taky někdo řekl, myslím, že Klíma, náš filozof, a on to říkal i Kristus vlastně, že musíme spojit vysoké a nízké, aby jsme mohli do království nebeského. A nebo, že ten Klíma říkal, že pravá vznešenost spočívá v tom, jak hluboko se člověk dokáže snížit. Jo? Nevím, jestli to říkám dobře. Jo? Že vlastně hodně je tady jako vidět. Nebo když člověk pozná lidi, kteří mají v sobě obrovsky vysoký kvality něčeho, ale zároveň se dokáže pohybovat opravdu v hluboce, jako já nevím, jak to říct, třeba nízkým prostředí. Jo? Jako řekněme příklad pan kněz, co byl na Mírově, teď si ho nemůžu vzpomenout. On pracoval s vězněma, s bezdomovcema, jo, byl na Mírově, pracoval, žil ve Vyšehorkách, chodil do Kompostely a napsal knížku básní. Já jsem si vyfotila 3, kde třeba věnoval svoje básně těm vězňům nebo bezdomovcům. Jo, že to mám ofocený doma, jsem to objevila, když jsem něco hledala. V jaké síle toto se vlastně odehrává, jo? Nebo co se tam děje za neuvěřitelný vlastně jako věci. Jo? Že co ten člověk, protože já jsem ho poznala osobně, pana faráře, to mě vždycky ví, prostě ty slova. Nevadí. Kafka kdysi napsal, na pomoc slova přiběhněte ke mně. To pak nemůžu vzpomenout. Já si vzpomenu, jak to skončí. Jo, takže jo, jako opravdu v tomto smyslu je v tom obrovská hloubka, je v tom něco velice moudrýho a něco, jak říká se v Bibli, buď jsme horcí nebo studení, ale nesmíme být vlažní, jo? Protože jinak zase taky jako nás Bůh nevezme nebo nás vyplývne z úství. Tak jo, takže jako ano, obojí má místo, jo? Všechno má to svoje místo a je to hrozně důležitý to netajit, nedusit, protože vlastně pak se z toho ztrácí ta energie, jo, která někdy může člověka šokovat, ale hodně osvobozující. Hlavně jsou tam takový jako určitý paradoxy toho, že většinou co nejvyhlouběji jako skrýváme před tím světem, to ve skutečnosti máme napsané na čele. Jo. Potom, když jednáme s nějakým člověkem a on je trošku vnímavější nebo citlivější, tak on tam vnímá tu neupřímnost. Jo, vy v uvozovkách můžete tajit třeba úplnou blbost. Vám to přijde důležitý, vám to přijde jako, že byste za to byli zavrženi nebo takhle. Ale když to vytáhnete ven, nějaký jako tajemství, tak kolikrát zjistíte, že ty lidi na to reagují, no a co, je to jako, to je normální, ne? Jo, že vlastně pro vás to bylo třeba jako dramatický. A ta symbolika, já v tom nacházím třeba, ať už jak ten Kristus léčil ty malomocný, že se jako neštítil jako opravdu jít do toho, tak si myslím, že
dneska se to ještě používá, když já samozřejmě to křesťanství nejsem toho jako fakt velký fanda, tak ale to mítí těch nohou. To mi jaký přijde vlastně ta symbolika. A zejména pro toho terapeuta nebo léčitele nebo koukoliv, tak jako jasně, že by měl být schopen jít do těch jako nejtemnějších zákoutí, protože tam většinou bývají ty lidi, kteří potřebují nejvíc pomoc, jo. Na tom výsluní jako komu tam budeš jako pomáhat? Ten člověk většinou, když je v té krizi nebo na tom dně, tak potřebuje jakoby v úzovkách tu pomocnou ruku. Jo, a ty potřebuješ za ním a ne na něj křičet jako ze zhora. Napadlo mě ještě do přirovnání, já znám teda u toho archetypa toho krále, že král není ten, kdo se dokáže povýšit nejvýš, ale ten, kdo se dokáže poklonit nejníž. Jo, což je vlastně jako symbolika, to je ten zdravý král, který je v komunikaci se všema těma vrstvama. Jo, což bývalo v historii taky poměrně často, že ten král se vlastně staral jenom o tu šlechtu a vždycky tam dolů, jako tam už si nešák, že jo. Myslím, že i ten Buddha vlastně má ten příběh jako podobný, že on potom šel vlastně jako na tu ulici, že jo, mezi ty bezdomovce, mezi tu jako chudinu, protože on neviděl svět vlastně jako reálně, on ho viděl jenom z pozice vlastně jako by toho světla, kde bylo všechno načančený a tohle a sám řekl, že, nebo uznal za vhodné, že tady to nerozklíčuje, že potřebuje obsáhnout vlastně celý to spektrum. To je hodně důležitý pro lidi individuálně. Říkám, že pokud to tam opravdu máte nějaké takovéhle tajemství, jako nestýjte se za to, budete až překvapení, jak na to lidi budou jako pozitivně reagovat, jak vám se uleví obrovitánským způsobem a hlavně vám to nebude ubírat energii, jo? Protože ono pořád něco v podstatě jako tajit, tak jako byste neustále zaměstnávali před tou svou 13. komnatou nějaký stráže, který tam musí to jako hlídat, aby vám tam nikdo jako nevlez, ale to je energie, která jde z vás. Jo, potom vás to nutí být neautentický v určitých případech a takhle a lidi na vás budou reagovat prostě, že to vycítí, že prostě něco jim na vás nebude sedět, že tam je něco takového jako prostě tam něco skrýváte, jo. Pak pokud nebudete upřímný vy k lidem, tak nemůžete se setkávat s upřímností, jo. To je poměrně zajímavý, že spousta lidí nadává na to, že proč nám všichni lžou, říká, a nelžete náhodou sami sobě v tajtom, že tehdy, když to v sobě integruju, tak pak se můžu setkat s nějakou rovnocenností v tom světě jako takovým, že jo. A pokud narážím pořád na nějaké popírání, nepochopení, manipulace a takhle, tak to jenom manipuluju sám se sebou. Když to změním u sebe, tak se to opravdu z praxe mluvím, promění i v tom světě. Nejenom budete potkávat stejně upřímní lidi, jako jste vy sami. Ale jestli to není František Lízna, prej. Ano, přesně. Děkujeme. Děkuji moc. Je to tady. No, super. Spolupráce. Ještě tady bylo dobrý přirovnání k tomu svaleči, zase ještě od Lenky jednou. Má tak úporné a lepivé kuličky, že když svlačcem proletí můj chlupatý pes, tak je to obrovská zkouška trpělivosti ho odkuličkovat. Jestli ta symbolika může být taky nácvik trpělivosti v boji s nástrahama. A já, jak jsem si tohle přečet, tak jsem si vzpomněl, že jsem si vzpomněl, jak cítím na rukou tu lepivost, když jsem tím někde prolez, přesně tady tím. Jak je to opravdu, najednou se na vás všechno jako nalepí, nachytá, tak to může být takové to lepivé, co vás vlastně jako stahuje, anebo se na vás nalepí. Taky zajímavý. No, jako sílu svlačce pozná nejvíc ten, kdo se snažil svou zahradu zbavit. Protože toho s tím já mám zkušenosti jako mraky. Protože jsem lajdák a vždycky to nechám zarůst a potom je to katastrofa se toho zbavit. No, ale já mám ráda všechny rostlinky a tak dál. Jo, takže mě to... Ale je zajímavý, jak jsi mluvil o tom tajení, jo? Tak já třeba bych řekla, že asi nic netajím, jo? Ale právě v procesu toho výcviku, jak člověk jde hloubš a hloubš do té králičí nory sebe sama, tak vlastně zjistí, že si myslí, že nic netají, ale třeba fakt něco tají. Jako jo. A to je teprve překvapení a šok, jo, když zjistí, aha, teď já tady v tomhle tom jsem třeba jako neupřímná, jo, i sama k sobě. Jo, jakoby to, jako ani nevím, že něco tajím. To je potom, ale pak já jsem vždycky ráda, že to vyleze na povrch trochu. Jo, ale chci říct to, že někdy můžeme tajit i nevědomě spoustu věcí. Určitě. Důležitý je v té sebereflexi to vlastně říct sám sobě, že jo? Protože jak obolháváme druhý, to není zase takový jako průšvih. Jo? Důležitý je, že koliká právě obolháváme sami sebe a ani to nevíme. Jo? To je ten průšvih. No. Právě ta sebereflexe je v tomhle velice důležitá. Tak jo, hele, máme za sebou 2 hodinky, jestli k tomu chceš ještě něco dodat. No, prosím tě,
Můžu k tomu dodat asi to, že to zase to nemám hotový, protože, protože jsme se nedostali vůbec k té malé mořské víle a k té poentě. A to jsem se zrovna těšil, no. Ale jako já jsem tak nějak tušil, tak to uděláme prostě na pokračování. Ale tak hele, když najdeš co nejdřív nějaký téma, tak se budu snažit se... Myslíš termín jako... asi, viď? No, a teda termín, promiň. Ale to, za mě klidně téma, dáme to samý. Klidně to se, víš co, tak já nevím, jestli tady mám někde notes. Já se podívám, spojíme se, jo, a dokončíme se, to, jo, aby byly tady tyhle ty dvě vlastně jako u sebe, protože tam je spoustu ještě k tomu korespondenci různej. A já třeba ještě bychom si mohli třeba i my jako, jo, tady před divákama promluvit o tom, jak je to s tím pomáháním, protože já se vlastně vůbec divím, že to takhle dopadlo, ta pohádka. Protože v té dnešní společnosti v podstatě, jo, a možná, že je to už taky končí tady ta epocha, že vlastně jako to pomáhání, nebo ty kolik je případů, že ty záchranářky stejně nakonec odejdou s prázdnou. Jo, že když jako třeba někomu pomáhají, jo, mají nějaký v životě někoho a snaží se mu pomoct a prostě nějakým způsobem ho povzbudit, nebo probudit, nebo povznést, nebo něco, jo, takže... To není dobře, protože oni vlastně, a často i Bert Hellinger to třeba učil, jo, že kolikrát on užíval příklady, jako že třeba nějaká žena si vezme muže a živí ho, chodí do práce, on studuje, jo, a potom, když vystuduje a měl by to jakoby vracet, tak pak odejde z toho vztahu a najde si jinou, pro kterou může zase dělat tu velkou, toho velkýho. Jo, protože, a on říkal, ten Hellinger, že, a ono to v tom Matrixu tak bylo, nebo aspoň mě to tak přišlo, jo, že to tak bylo, že vždycky ten, kdo pomáhal, byl jako ten větší. Jo, že se jako kdyby bral nebo byl braný za toho většího. A v těch dřívějších vztazích mě přišlo, že to hodně takhle fungovalo. Jo? Takže mě překvapilo, že vlastně on si ji vzal, když ona mu pomohla, vyléčila ho a tak dál. Jo, dneska jako pak se to řešilo nějakou dobu, tím, že vlastně ten, kdo pomáhá, dostane za to ty peníze, jo, aby prostě se to vyrovnalo, ty energie, a aby ani jeden nebyl větší. Jo. Ale myslím si, že je možný, že ta pohádka právě předznamenává tu úroveň, kdy to začíná být možný. Jo. Takový ten vodnářský typ vztahu toho člověka k člověku, kdy jako pomocí té absolutní třeba upřímnosti, i té ochoty se vyhrabat z toho dna té své osobnosti, ty různé jako utajovačky, ty informace, to, co jsme nikdy nikomu neřekli. Ale třeba protože to nikdo nechtěl slyšet třeba, jo? Protože jsme neměli způsob, jak to vyjádřit, jo? Takže možná to konečně končí a možná si lidi začnou takhle jako úplně normálně jako pomáhat, jo? Aniž by jeden byl braný za toho většího a ten druhý za toho menšího. Jo, protože vím, že jako v konstelacích nebo v terapiích, ve výcvikách jsme se tady tímhle tím tématem dosti zabývali, ale myslím si, že doba do třeba ještě jako nedávna nenazrála k tomu, aby to fungovalo. Právě tím mě ta pohádka přišla na mysl, že mně přišlo, že už by to jako snad mohlo jít, že se ty lidi naučí více rolím současně. Třeba ty ses někdy minule ptal na to, jak to jako my zvládáme s mým manželem, jo, že on tady ve firmě jako vede a já vedu účetnictví a jako jsou s ním společník a proč my se jako třeba nehádáme. Jo? Proč tohle to se nerozpadlo už dávno? Jo? Proč já to účetnictví vlastně nechávám proto? Toho musím nechat, protože nemůžu sedět na dvou židlích. Jo? Už nemůžu, je to energeticky, jo? Ne vztahový, je to energeticky, jo? Že já energeticky už nemůžu to účetnictví dělat. Já to znám, už jsem to pozorovala, naučila jsem se to a tak dále, nemůžu to dělat. Jo? A že jako vlastně jakoby dodržujeme nějaký role. Jo? Že prostě tady on je šéf, já ho vyslechnu, co on říká, řeknu mu svoje námitky, řeknu, co si myslím já, ale potom, ať už rozhodne, jak chce, tak to nechám vlastně jako jemu, je to jeho zodpovědnost a on si taky vyžere ty následky. Já s tím nemám žádný problém. Jo? Nechci mu do toho jako kecat. Jo? Byť by měl třeba prodělat jako kalhoty na nějakým kšeftu nebo něco a necpu se do toho. Jo? Snažím se si dělat si to svoje. A v jiným zase jakoby, v jiným typu vztahu zase jako doma třeba zase jako, že jo, vařím a tak dál, jo? A zase jsou v jiné roli. Ale musí se člověk naučit v tom jako by žít, jo? Přestupovat z téhle té role. Tak si myslím, že jako je možný už třeba někomu pomoct a zároveň být třeba pro něj
Jako, co jsem se naposlouchala různých příhod, kdy třeba, já nevím, lidi jeden druhý mu pomohli, jo, a pak se museli rozejít. Ale třeba už to bude fungovat jinak, no. No, kežby, budem věřit. Jenom je tady oprava od Lenky, že nemyslela svlačec, ale svízel, přítula. To je úplně, to je název svízel. To už samo o sobě hovoří zajímavě. Takže my si domluvíme co nejdříve pokračování. Já tady ještě zmíním jednou ty kontakty, co jsme zmiňovali na toho tvýho učitele, takže by se chtěl někdo objednat teď už na cestu do toho Peru, nebo co tam ještě nabízí dál? Kam by mohli směřovat lidi otázky na Manuela v tomto případě? No, na výcvik, protože už otevíráme další, třetí běh. Mm-hmm. Jo, ten první, ta první skupina už začala další, jako další třídu, to znamená, že to neustále, vlastně to poznání se neustále rozšiřuje, obnovuje, aktivuje, jo, jako neustále ten duch to formuluje, jo, prostě používá, nebo nabízejí se různé prostředky, různé metody, jo, takže jako věc je velice široká. No a v tom Peru tam samozřejmě dochází, nebo může, ty lidi můžou nalézt léčení, můžou nalézt taky vzdělávání, výcvik, různé techniky, metody, poznávání, hlavně poznávání, samozřejmě asi dobrodružství, ale hodně já cítím, jako proč já tam jedu, jo, proč já vlastně jsem se rozhodla tam jet a vůbec do toho jít, je právě ta práce, to sebepoznání a ta izolace, protože tam bude taky jako hodně času o samotě, které ten čas o samotě často nejde vůbec jako nikde v této společnosti dosáhnout. Jo, že to skoro jako není možný, jo. Lidi chodí do tmy na týden, jo, třeba, jo, nebo někde, jo, ale je to jako takový hrozně těžký. A já právě, to bylo právě dál, jo, že vlastně díky tomu, jak člověk je neustále vystavený působení těch jako i blížních, nebo jako lidí kolem a v práci a všude, každý mluví, jo, teď ty slova mají v sobě hodně silnou energii, jo? Už jenom jako, že někdy působí to slovo jako hmotný předmět, který po vás někdo hodí, jo? A teď já toho někdy mám strašně moc a potřebuju jednou docílit toho, je všechny odlepit nějak od sebe, jo? A očistit se od všech energií, které jsou přídavné, které ke mně nepatří. Jo, takže jako let, kdy člověk třeba něco, jsme se bavili o tom tajení, něco tají, co vůbec není jeho, co mu vůbec nepatří. Jo? Takže jsou různé věci, které se tam v tom Peru dají najít a já tam teda jako hodně se těším na ten takovej, ten pobyt v tom tichu, o samotě a takový to, tu možnost zabývat se dlouhou dobu něčím, třeba jenom psát, nebo jenom meditovat. Jo? Nemuset, hele, od 2 do 4 jako jsou sama doma, budu moc jako jít meditovat. Jo? Tak to ne. Jo? Je dlouhý časový úsek, kdy se člověk může něčemu věnovat, na to se hodně těším. A chráněnej, protože vlastně nám, my se tam nemáme starat o praktické záležitosti, ale budou nám vařit zdraví jídla, budou tam možný hovory objasňující, osvobozující se šamanem nebo učitelem, s Manuelem. Takže jako to jsou jako věci, na které se těším já osobně. A je to úplně něco jiného, je to tak vymyšlený, vykonstruovaný, že to je prostě něco jiného, než co kdo kdy jako tady znal, jo, protože jsou dlouhodobější, ale můžete si vybrat i nějaký krátkodobější, třeba jenom na léčení, někomu stačí třeba 6 týdnů. Tak já potřebuju ty 3 měsíce. To je brdě, to se těším teda, co budeš sdílet, až přijedeš. Tak jo, my jsme domluvený, vybereme, tak si popovídáme, potom napíšem si mimo, vybereme co nejbližší termín, jak to můžeme navázat. A já ti děkuju za tvůj čas, kontakty na tebe netřeba zveřejňovat, ty všude jsou lidi, kdo budou. No teď už mě prosím vás nepište, jo, no. Nepište mi, jo, protože já už teď fakt chystám se na cestu, takže jsem už tak trošku ve stresu a jedině, kdybyste chtěli nějaké informace ohledně výcviku nebo ohledně Peru, tak to vám pošlu, ale jinak na ten kontakt, co tady byl uveřejněný. No a děkuju moc a těším se, že se potkáme zase brzo. Určitě, udělám pro to cokoliv, aby to bylo co nejblíž. Věřím, že se najdeme nějakou schodu zase. Moc krát ti děkuju za tvůj dnešní čas, za tvůj energii a přípravu. Taky. Měj se krásně, ahoj. Taky, ahoj. Tak děkujeme všem za pozornost, věřím, že se vám dnešní pořad líbil. Pokud byste chtěli, máte možnost mě podpořit jako formu třeba poděkování nějakým dobrovolným příspěvkem. Moc krát děkuju komukoliv, kdo už se takhle v minulosti rozhodl. Všichni víte, koho myslím, díky moc.
A pokud byste chtěli, je možnost se přihlásit na akce, které budu mít, budou dvě. Jedna je tady přednáška 28.5. o 4 hodin v Poděbradech za Bažantnicí 51. Rezervace na info.seminare.veronika@seznam.cz. To je přednáška, nebo spíš taková beseda, která v tomto případě bude 2- až 3hodinová, podle toho, aby byl prostor pro vaše dotazy a takhle. Vrhneme se opravdu na takové základy, co si myslím, že by každý člověk měl mít plus minus jako za sebou, kde na nějaký osobní cestě, ať už duchovní nebo tak, tak aby jsme si ujasnili, dejme tomu, jak si můžeme jednoduchým způsobem ten život zkvalitnit a posunout, takže to budou takové základy. A pokud byste chtěli, je možnost se přihlásit na seminář na 11.6. už můžu říct opravdu tradičně Hotel Terezia v Kolíně. Stejné info.seminare.veronika@seznam.cz. Můžete se rezervovat na tomto e-mailu jak na přednášku, tak případně na seminář. Takže to je čistě na vás a já se budu těšit u dalšího pořadu. Co se týká hostů, v pátek mám paní Radulajovou, takže věřím, že se taky máte na co těšit. A ve středu mám vysílání s Aničkou Kulímovou, ale jsem tam jako host, ale máme domluvený, že host, že budu moc vysílání nahrát k sobě. Takže ve středu pravděpodobně vyjde další pořad, jenom to nebude živě. Když tak koukejte živě, pokud byste chtěli. U Aničky Klímový má YouTube kanál Nový začátek, jestli se nepletu. A nějaký svůj sdílený rozhovor já potom zase natočím nebo nahraju sem ke mně, takže o ten případně nepřijdete, kdybyste to neviděli u Aničky. Takže to je asi, co se týká nejbližší budoucnosti. A s Helčou pravděpodobně domluvíme opravdu co nejbližší termín, abyste byli všichni spokojeni. Tak jo, bude mi to je pro dnešek vše. Mějte se moc hezky, ať se vám daří. Děkuju všem za podporu a užívejte dne. Ahoj.